Dobrý večer. Ahoj, dobrý večer. Tohle je EKG o lásce počítačích. A my bychom hned na začátku vás chtěli poprosit, pokud tady máte mobilní telefony, nechte si je zapnuté, můžete telefonovat, můžete se připojit na internet. Je tady síť Wi-Fi Archa Public s nějakým jednoduchým heslem, divadlo Archa nebo Archa Theatre. Jo, my tady nikdy nezakazujeme telefonování nebo koukání na internet, ale tentokrát vysloveně k tomu vybízíme, že jo, jakoby. Ano. Samozřejmě vy se taky můžete připojit na sociální média a postupně komentovat průběh toho představení. Ano. Můžete si udělat selfiečko nějaké, ať už sami, nebo si můžete tady přímo, ta židle je tady pro vás, můžete si udělat selfie, postnout si to. A když tak tam připojíte divadlo Archa, nebo naše Facebooky, nebo naše Twitterové účty, tam nás najdete. No, tam, ale na ty svoje můžete, přesně, budeme to šířit. Kdo na konci se bude líbit nejvíce kamarádům, tak toho zveme na bar potom, no, takže snažte se trošičku. Na jedno nealkoholické pivo. No tohle jenom, co jste teďka viděli, to je, víte někdo, jak se ta hra jmenuje? Výborně, ano, kdo to řekl? Pán je, odborník. Pán je odborník, ano, je to tak. Je to hra Pong. Měla premiéru, byla uvedena 29. listopadu 1972. 72, což je o pár měsíců mladší než pan kolega Rudiš. Ano, je to tak. A vymyslela ji firma Atari a byla to taková malá revoluce. A my jsme si to tady zkoušeli včera a dneska hrát. Je to návykové? Je to dost návykový, no, to je zajímavý. To je to víc návykový než některý další počít. My jsme se právě teďka s Igorem vlastně shodli, že opravdu někdy tajně hrajeme počítačové hry, to je strašně věděl vůbec, že Igor hraje počítačové hry. A ty jsi to taky nevěděl, hraju, že? Já jsem hraju. Hrajeme strategie, strategie, já, ty hraješ vláčky dopravní, a já bojuju tančíkama. Přesně tak. No. To jsou ty rozdílné povahy, přece někdo buduje, jiný útočí, že? To je už taky. A na té hře je také zajímavé, že jednak to byla teda první komerčně úspěšná hra, prodávalo se to v takových jako dřevěných nebo spíše takových jako překliškových boxech. Byla tam televize, nějaká žlutá barva okolo, možná firemní tehdy, a s nějakou dobu skutečně to fungovalo, velkou výroba těchhle z těch velkomašin, tedy ve videoherních. A dneska to znova jaksi přichází do obliby, protože se ukázalo, že to má nejen ten komerční a herní potenciál, ale i potenciál terapeutický. Ano, je to přesně tak, ta firma Pong se s tím chytila i v terapeutickém průmyslu, to zní tak jako hloupě. No ne, ale myslím, vlastně to je velmi přesné. Prostě když si nevíte rady sami se sebou, se svým partnerem, jdete k terapeutovi, zaplatíte, a právě tam někdy číhali tedy programátoři z firmy Pong a nabídli to terapeutům, vztahovým terapeutům, a tam se to používalo skutečně v takové párové terapii. Jo? Tady se jakoby sedí a hraje a vy si tam můžete projektovat toho svého partnera, který tam třeba je nebo není, případně si tam můžete projektovat i úplně nějakého jiného partnera, který tam není. Nevíte, s kým hrajete, když sedíte takhle vedle sebe. Ale i když hrajete vedle sebe, tak si můžete projektovat někoho tam, vidět úplně jiného. To je na té hře zvláštní. A můžete si tím poměřit, jak si... Tu stahovou energii. Stahovou, určitou, sexuální energii, všechny ty energie. Výhoda je, že tady vlastně u toho digitálního, my tomu říkáme pracovně digitální sex, ono se nejedná o sex v tom pravém slova smyslu, nicméně je to vlastně blízká interakce dvou bytostí, z nichž jedna nemusí existovat. A což není nic proti té definici. Takže tady u toho digitálního sexu je velká výhoda, že tady nejsou vlastně právní restrikce. Jo? Vy můžete vlastně provádět tento digitální sex s osobou stejného pohlaví, rozdílného pohlaví, s jakoukoliv dokonce osobou kdekoliv na světě, s dětmi si můžete hrát. Jo? To právě u toho klasického analogového sexu, tam je celá řada restrikcí a tam člověk musí být mnohem opatrnější. Takže to je určitá výhoda této digitalizace. A často se objevují určité párové nevyváženosti, kde některým párům jde lépe ten digitální sex a některým lépe ten, my tomu říkáme dnes, analogový sex. Jo? A můžou tam být jaksi určité párové problémy vztahové, buď to na té straně právě té digitální intimity, nebo na té stránce té intimity analogové.
To se řekl moc hezky. Analogová intimita, to je opravdu jako pěkný, moc pěkný termín. My právě, že vždycky, když se připravujeme na EKG, tak jsme taky na internetu a čteme takové ty ženské servery, kde se řeší problémy tohoto světa ve velkém. To nás výrazně inspiruje. Právě to nás inspiruje a zadali jsme vlastně téma dnešního večera do vyhledávače Google. A máme láska to. Láska počítače EKG a z jakého si důvodu byl to snad druhý článek, který se nám z nějakého líbím se ti, tam byla nějaká jsem nešťastná, nebo jsem nešťastná CZ. A jakási žena se ptá, jaké jsi virtuální ženy a virtuální psycholožky. Což může být taky program, samozřejmě. Což může být program, no to klidně může tady, což dost možná i je. Tak možná jenom přečteme tady, vlastně nás to trošku jako nakoplo k tématu dnešního večera. Jsem 6 let vdaná za milujícího muže. Jenže kromě mě manžel miluje internet, programování a počítače vůbec, a to tak moc, že sex je pro něj ztráta času a energie. Před 6. výročím svatby máme sex jednou měsíčně. Mě to absolutně nevyhovuje. Já bych to potřebovala 3x, 4x týdně, vykřičník. Krom toho, že pro manžela je sex ztráta času, má ovšem bujný sex bez spánku každou noc, několik hodin má erekci a v uvozovkách buší do postele nebo do mě. V uvozovkách to tam je, ano. On přeci nemůže za to, o čem se mu zdá, vykřičník. Někdy se mi podaří ho k sexu ukecat před spaním a pak spí celkem v klidu. Je zajímavé, že tady nepřipojila jaksi pacientka smajlík. Mimochodem manželovi je 32 a mě 26 let. Nejsem žádná obluda, aby se mě musel manžel štítit. Se snubákem nemám odstitele nouzy, ale já, husa, chci manžela. A nechci skončit se sexem takhle mladá. Takže jsme přemýšleli, co jí poradit. Tady je, aniž bychom rozbili to manželství tedy, takže tady je evidentní jakási nevyrovnanost právě v tom analogovém sexu, ale ona možná, a o tom se právě pacientka nezmiňuje, protože nemá ten náhled na tu věc, možná je tam i určitá nevyváženost právě v tom digitálním sexu. Takže my bychom jí poradili, zkuste to s manželem prostě přes ten sex, který je mu bližší, a zkuste se mu vyrovnat, protože on tam možná také cítí jaksi určitou frustraci. Čili začít se zajímat o počítače, o ty počítačové hry. Zahrát se s ním občas večer. O to programování se začít zajímat. Pong si nainstalovat a sednout si vedle sebe do stejné místa. Třeba ze začátku z kuchyně do obýváku, ale posléze už vedle sebe. A začít lehce stimulovat takové ty nenápadné doteky loktama, že trošičku koleno při té hře, a tak. Při tom pongu. A při tom pongu. A on se nám možná ten digitální sex časem prostě jaksi přirozeně přelije do toho. Ty obrazovky se přelije do té místnosti. A třeba až, postele, až na tu postel nakonec. Dopadne to docela dobře. Já jsem teda, jestli si vzpomínáš, že zajímavý, co poradila ta digitální psychoterapeutka na internetu, tam bylo, že to je běžné. Ano, což ostatně měla asi rada pravdu. Nad zlato asi to je běžné, ano. My jsme se proto ten dnešní večer rozhodli koncipovat tak, že tady bude nácvik právě té digitální intimity a postupně během toho večera přejdeme v tu intimitu analogovou a uvidíme, co se s námi, se všemi, jak si během toho večera bude dít. Jo? Třeba se nakonec všichni odpojíme těch mobilů a vypneme to Wi-Fi a zahodíme mobily. A takzvaně zatuhneme. Zatuhneme. Nebo hibernujeme. Uvidíme, jak to dopadne. Každopádně ještě bych jenom velice krátce okomentoval, jestli někdo ví, co to tady brmlalo ještě, jako když jste přišli, tak tady se ozýval takový digitální hlas. Víte, co vám ten hlas sděloval? Výborně. Ano, byl to Máchův máj, přečtený programem, jehož jméno jsem zapomněl, používají ho chudáci slepci a je to tedy strojově přečtený. Je to taková mučírna, ne? Tohle poslouchat dokola, si to jako vtlouka do hlavy? Malinko, myslím si, že to používá CIA a Al-Qaida prostě k tomu, aby dostali z těch svých zajatců co nejvíc. Přesně tak. Tak jo, takže to je začátek EKG a... Uvedeme prvního hosta? Uvedeme prvního hosta. Máme velkou radost, že sem přišel host, který samozřejmě s počítačemi má mnoho zkušeností, pracuje na matematicko-fyzikální fakultě, píše o počítačích, ale píše o nich poezii, která výrazně překračuje jaksi to formální téma, a je to Luboš Svoboda. Je
Já bych se asi zeptal, jestli ty počítače tematizuješ úmyslně, jestli je to nějaký jaksi tvůj koncept, že jsi se rozhodl, že tedy napíšeš jaksi existenciální poezii pro třeba svůj oblíbený počítač, nebo jak se vlastně ta tematika dostala do těch tvých básní. Dobrý večer. Já vlastně nebyl nějak zvlášť záměr jako vydat se na dráhu básníka, který se zabývá počítačema, ale vzniklo to vlastně tak, že já jsem úplně normálně popisoval svět a ty počítače už jsou takovou součástí, že se v těch básních objevily. A ono v těch básních to možná jako vypadá teď nepatřičně, ale myslím si, že to nebude dlouho trvat. Ještě já malou otázku, my jsme se přiznali hraní počítačových her, hraješ taky počítačové hry, máš nějakou oblíbenou počítačovou Hrál jsem, už nehraju, ale pamatuju si takovou tu českou verzi právě tady Pongu, a to byl volejbal, volejbal, takový dva s nosama, a v tom jsem byl fakt dobrý. Děkujeme, hezké čtení, můžete ještě jednou zatleskat. Těšíme se. Luboš Svoboda. Já vám přečtu několik básní se sbírky, která se jmenuje Vypadáme, že máváme, vyšla na podzim v nakladatelství FRA. Když za gesty nezůstává skrytého nic, opravář foťáků se svými šrámy, to je tak, když fotíš za každou cenu. Ten stín velkého křesla holuby plaší, klid svítání svícení. Po klasicistních římsách běhají občas veverky. Opatrně stírám smítko z dotykového displeje. Nechtíc pohnu vším a všechno vyplaším. Všechna telefonní čísla došla. Její obočí vlaje jako graf. V kanceláři plné světla fouká z větráku. Ruka jako šmirgl vykreslila na desce stolu hrubou cestu. Rychlých hovorů za pět konec. Už nejseš nikde, nebo ne? Zatím, než přijde syn. Není ta polévka moc ostrá? Zatím, pak poručím víc. A jeden závitek svinutý jako já a jarní jako tenhle podzim. Zatím, než přijde a potom on pípne SMSka, už je inženýr. Polož ten svícen s chvojí na hrob, ale hlavně sem. A když někdo další přinese, nebude možné dát ho doprostřed. Až jednou budeš mluvit na žampiony v obchodě, tak jak to známe, říkat jim tak, tak, každému zvlášť, řekni to rovnou všechno. Ten pocit, že ses přesáhl, když ses dotkl rukou prodavačky, když začalo dávat smysl, že jíš, že si rád kupuješ jídlo. Zabalte mi to do folie, aby mi tohle všechno tady nevyteklo, říká mi, a ona, jak pták, kartu, kartu, kartu. Do batohu si notebook dávám ještě teplý, aby mi hřál záda. Zpátky koupím chléb na rohu. Smrt nám šetří znaky, které nemusíme číst. Ze sklepa jsem vytáhl nejtěžší stránky závěti. Plesnivé křeslo,
a proťukané piano. Open Space Office. Hřbitov malý, ale hluboký. Polohovací židly sjedu nejníž, co jde. Stoly jsou společné. Přiložím ucho na desku, slyším krumpáč a lopatu, jak zvoní. Nikdo nekleje ani neplive na zem. Na vesnici se dny šourají jako dluhy, než dohárají k západu. Slepice a vypínače zůstanou ležet. Jen rotopet na místě z místa jede. 31.12. Výlohou mobil prohodit, nebo to nejcennější, aby si na tuhle noc aspoň někdo vzpomněl, až se jí budeš dovolávat. Řvát a řezat se smíchy do krve v nejlepších košilích, aby se vědělo, že je to za nás. Pixely šera v trochách tmy, za nás osvícené. Osvícené černým monitorem, neschopné bez kabelu vytvořit postavu na ulici v baru. Tak tlustí lidé v úzkých ulicích. Tlustí jak úbytek očního kontaktu, tlustí jak doba, jako součet hubenějších předků. V čepicích profily známých nepoznávám. Kde se nejvíc míjíme, sníh je blátivější. A ruce studené jako data mezi serverovnami. Ztracená mezi domovy, kde někým zezadu přitlačení na sklo vypadáme, že máváme. A teďka bych vám ještě přečetl jednu, která v té sbírce není. To je nejdelší. Ale poslední. Kdyby internet vytiskli, a já to chci ho vidět, položený, chci po něm dupat, chodit po něm, pochcat a trhat ze samé lásky na kusy, šukat ty šanony, pozorovat rostoucí plíseň, zohybat oslí uši a zas je narovnat, malovat neznámým lidem kníry, zpřeházet stránky gifům, vypalovat tunely a sázet dřevokazné houby, lepit známky na maily, jen abych je mohl lízat, rozřezat si žíly na rukách o fórum o sebevraždách a hlavně tam chodit, nosit to od někud někam, za městem ze skály, s náhrdelníkem z dotykové vrstvy, s prsteny ze scrollů to vášnivě mrdat, jako matku se sestrou v babičiných šatech v anonymním okně, jako spolužáky ze základky sepnuté kancelářskou sponkou za zády, jako zvířata z fotek fotopastí v červených deskách, vyskypované kilometry ve strouhách vyrytých hranatými slovy potvrdit error a redirect. A žádnej strach. Nemiluješ, co nejde zničit. Podvol to, zotroč to, neublížíš tomu. O cizí obrazy se nepečuje, u toho se nebrečí. Když všechno je kopie a smrt je chyba. Sežer nesežratelné a stejně neubude. Nic už nikdy neumažeš, nic už nikdy nesmažeš. Raduj se z času jako ze stroje. Děkuju. Dost jako magický slovo. Já jsem souvěděl, když se řeklo Open Space Office, kolik lidí tak jako zavrnělo, se zamračilo, takový zvláštní emoce se tady
prodrali archou, každý nějak tak jako věděl, o čem je řeč. A Igor Malijevský napsal povídku, která se nám jako proplétá tady tím večerem, nebo to téma se nám bude proplétat i dalšími texty, si myslím trošku. Odehrává se taky v Open Space Office, ale zároveň teda se z ní vyráží do sauny, kam se teda vyraží i v druhé půlce dnešního večera. Takže Igor Malijevský a jeho úplně nová povídka, kterou dopsal asi včera ve 4 hodiny odpoledne, ale nemenuje se Open Space Office, ale můžete mu zatleskat. Já kolegu nepatrně opravím a doplním, tu povídku jsem napsal o trošičku dřív, ale napsal jsem ji skutečně v Open Space Office, tedy jaksi v pracovní době, přiznám se. A jinak měl pravdu, je to skutečně povídka ze sauny, to vzniklo tak, že my jsme měli takovou vážnou debatu, jestli skutečně se dá tou saunou popsat celý svět a jestli by nebylo dobré čas od času z té sauny vylézt a popisovat ten svět jako zvenku té sauny, což jsem jako tvrdil já, a pak jsem najednou zjistil, že to nejde, že opravdu jako ta sauna je ten střed, takže se opět nakonec Jára zvítězil a já napsal povídku ze sauny už taky. Kdybyste si chtěli někdo zahrát, tak úplně v pohodě. Útěkáři se to jmenuje a má to čtyři díly, že to zní líp než oddíly. Čtyři díly. První díl, jdeme do sauny. Jdeme do sauny, tajně o polední přestávce, o přestávce na oběd. Vymkneme se tlačenici u jídelny okolo skleněného akvária se 6 čerstvými artefakty, kolem kterých se tlačí návštěvníci galerie plní emocí. Překřikují se, výskají nadšením, jiní zklamáním. Vytvářejí se spřátelené dvojice podle společné volby. Řízeček, kuřecí, že jo? Jo, kuřecí, tak jdem. Nové aliance, nová spojenectví. Nadevším decentní, ale nepominutelný zápach hojnosti. Mineme to místo, ani se neotočíme jako na dětském hřišti, aby na nás nikdo nezavolal, aby nás nevtáhl do kruhu. Aby se nemuselo vysvětlovat, vymlouvat se, lhát, aby se nemuselo být jiný. Projdeme kolem zádumčivých kuřáků, vyhnaných se svou chandrou před budovu, před prosklený chrám, plný intelektuálního náboje, plný těch nejlepších hlav, které má společnost k dispozici. Postávají tam kuřáci ve větru. Za každého počasí na chvíli se mění v postavy z románu Jacka Londona, s deštěm na tváři, se sněhem ve vlasech, podávají si oheň jako vzácné společné bohatství, postávají často zády k budově, často v malých skupinkách a ještě častěji sami, se svými myšlenkami a sny, s tím málem, co jim ještě zbylo z dětství, z časů, kdy ještě nebyly žádné cesty, natož silnice, dálnice a rychlé podzemní dráhy, z časů, kdy všude kolem byla louka a jeden se mohl rozeběhnout stejně snadno kterýmkoliv směrem. A když pak jednou nasněží, když pak jednou postihne město veliká kalamita, když je sněhu až nad kotníky, jako by se v těch kuřácích něco pohnulo a ti zachmuření jedinci, ti kouřící samotáři se na chvíli propojí a společně začnou stavět sněhuláka jako totem, jako důkaz, že něco z té dávné doby ještě nosí sebou. Ozdobí ho pak nedopalky svých snů a sněhulák tak získá podivnou, pochmurnou tvář, křivý, nedokouřený úsměv, doutnající knoflíčky na kabátu. Sněhové vůdů. Ale sníh už roztál a my jdeme rychlým krokem směrem k metru, dva útěkáři. Čím více se vzdalujeme od prosklených budov, tím lehčí jsou naše kroky. Pomalu zapadáváme do anonymního prostředí města mezi lhostejně čekající lidi na nástupištích. Jako když vězeň překoná 3 zdi, krátká střílečka, a pak už se prochází na tržišti a nikdo netuší, čím vším si musel projít. Jen ty hadry jsme nemuseli nikde na dvorku ukrást. A taky nás podle nich každý snadno pozná. Pocit jako za školou, anebo jako když ti ujede vlak. Malá výhra v loterii životních chvil, malý tikající lup někde pod kabátem. Jdeme
do sauny. Jdeme tam, protože si to můžeme dovolit. Vydělali jsme si na to, na ty římské lázně, máme na to, tak jako na to má skoro celé tohle bohaté město, ale my jsme přeci jen o trochu bohatší než ostatní a to je právě důležité. To dává tomu všemu okolo nás, tomu všemu v nás, alespoň nějaký, řekněme, sportovní smysl. Jedeme metrem, protože se nám chce a protože si možná dáme panáka a mluvíme o tom, že jsme rádi, že jedeme metrem. A potom P řekne, že by se někdy oběsil, že má takový pocit, že by to měl udělat, že už to možná brzo udělá, ale že to neudělá, protože by to byla hloupost. Proč se chce oběsit, jsem se ho nezeptal. A neptal jsem se ani, proč by to byla hloupost. Druhý díl. Začíná jaro. Jdeme do sauny a začíná jaro, s nich taje a všude jsou ženy v kostýmcích, ženy z jiných firem, které v nás vzbuzují exotické nadšení. Ovšemže jen na dálku, protože co by si útěkář počal s ženou z firmy a co by si ona počala s útěkářem, bylo by to těžké psychologické drama, ještě tak hodná účetní, která by se obětovala a pokusila by se tě pro tvé dobro trochu poopravit a ty by si nakonec nevděčně uškrtil v koutě kanceláře kabelem od kopírky. Ale konec snění, vcházíme do obchodního centra a jedeme jezdicími schody do prvního patra, kde je mezi německou drogérií a čínským bistrem vchod do římských lázní. A tam jdeme, protože je polední pauza a my si uděláme delší a můžeme si to dovolit. A pak už sedíme vedle sebe, potíme se a fixujeme přesýpací hodiny, které se hrozně pomalu vyprazňují. Jakoby se těm zrnkům písku, těm chvílím nechtělo do hrdla věčnosti. Jakoby se každé pokusilo někde tam, kde se to zužuje, vzpříčit. Jakoby to snad i v krajním a značně nepravděpodobném případě bylo možné. Kdyby však ta zrnka hrála svou hru poprvé a ne po tisící. A kdyby tamto zrnko bylo samo a samo bojovalo svůj boj o věčný okamžik, jenomže tak to není, protože každé z těch zrnek už tu tisíckrát bylo, je ošoupané na kost do krásného kluského tvaru, kterým klouže pošle mu času jako puk po ledu, který je neproblematický, protože o všechny ostré výčnělky už dávno někde přišel a navíc se na jeho záda tlačí miliony dalších stejně neproblematických zrn, na které se přeci taky ještě musí dostat, jen možná v trochu jiném pořadí, než jak se to semlelo v té minulé štaci, v tom minulém vesmíru. A my fixujeme očima ty prastaré přesýpací hodiny a taky z nás za chvíli padají kousky na dřevěnou podlahu. Kapky téhle chvíle z nosu a z prstů a z penisu, malé slané kapky jako mořská tříšť. A my se těšíme, až už to bude za námi a my se budeme moci zdvihnout a jít pryč, abychom se ochladili a znovu vrátili, abychom mohli nastartovat nový cyklus. Otevřely se dveře a vešla drobná, lehce anorektická dívka s povislým špičatým bříškem a dvěma žalostnými ňadry. Něha děvčete, které se dává v koutě. Možná ty kouty často střídala, možná si na popelku jen hraje. Možná se z ní ta popelka stala až časem, až tady v té peci. Lehne si proti nám na prostřední posed, podloží si pečlivě hlavu malým dřevěným polštářkem. Pod sebe dá prostěradlo, ale tělo nechává odkryté. Tělo nasvícené slabým červeným světlem umělého elektrického žáru. Tělíčko víly, která zabloudila mezi uhláře, bludička na odpočinku. Třetí díl. P je šťastný a směje se tomu. A do sprchy a do bazénku. P se rozvalí ve studené vodě a vykřikuje. To je legrační. Já jsem šťastný. Já jsem fakt šťastný. Skočím do bazénku za ním, zacpu si nos, ponořím se až ke dnu, ucítím na zádech proud studené vody a pak vyplavu. P se směje jako na tripu, jako sjetý nějakými endorfiny, které se mu nečekaně v té vodě vyplavily do těla, do hlavy, do světa. Je šťastný, frká vodu a chladí se. Pak si dáme domácí limonádu a položíme na lehátku. Měli bychom být už dávno soběda zpátky, měli bychom zachraňovat projekt,
posílat e-maily a pít kávu. Ale my jsme na to vyzráli. Pijeme domácí limonádu, posloucháme ambientní tóny, ten unilý kýč naznačující, že někde tady v tom betonovém baráku, v těch vyhřátých pecích je ta moudrost, ta pravda, to velké prozření. P se najednou znovu rozesměje a kus domácí limonády vyprskne do vzduchu, kde se na malou chvíli vytvoří duha. Čtvrtý díl. P vypráví příběh a já smíchem rozdráždím hrocha. Dáme druhé kolo. Dívka už zmizela a znovu nepřišla, útěkářka. Asi se teď nahřívá v nějakém jemnějším, tropickém nebo aromatické sauně, anebo odpočívá, dívá se do stropu, na kterém blikají barevné ledky, poslouchá Mikea Oldfielda, naslouchá svému tělu a vyprazdňuje se, pomalu a soustředěně vysírá sama sebe. Otočím přesýpací hodiny a P začne vyprávět. Když jsem ještě pracoval v Hello Systems, dělal tam se mnou chlapík, sympatický kluk, měl dětský rozářený oči, mluvil tiše, rychle, tančil světem. Občas chodil na srazy bubeníků, sjížděli se do noci rytmama, tím souzněním, splynutím, synchronizované pulzy rozdílných vesmírů. Podle vizáže by ten chlápek mohl klidně kouřit trávu a žít ve skvotu, nebo vést kurzy sebepoznání, sbírat lisohlávky v Krušných horách a zasvěcovat do jejich tajů 17-letý holky. Prodávat ručně dělaný bubny nebo vést etnoklub v nějakém okresním městě. Ale je tu někdo takový? Ale on se nějak cítil dospělým nebo co, tohle všechno sice zvládal, ale cítil, že jeho cesta je jiná. Možná to měl od astrologa, ale prostě nějak cítil, že je mu souzeno založit vlastní firmu a vydělat velký prachy. Být takovým aktivním, schovývavým, ale přísným šéfem s přirozenou autoritou a výbornými nápady, který pod sebou bude mít dobré chlapce, co ho možná budou trochu žrát a trochu pomlouvat, budou s ním chodit na skvoš a hlavně pořádně a radostně makat na jeho projektech, na kterých všichni vydělají majlant, a on se stane nevkusně bohatým, slušným člověkem s dobrým vkusem a ryzími mezilidskými vztahy. Jenomže potřeboval nějaké ty peníze do začátku. Tak nastoupil do Hello Systems na pozici mladší kokot. Peníze takové, že se z nich dá něco našetřit, ale ne tak úplně zbohatnout. Tak pracoval 2 roky a šetřil. Měl nakonec ten svůj sen a tu svou astrologickou věždbu, která mu svítila po nocích na klávesnici a prosvěcovala výplatní pásku stříbrným měsíčním světlem plným naděje. Za 2 roky měl 200 tisíc, tak založil SRO, a začal počítat nájem kanceláře, aspoň 2 zaměstnanci, nějaká reklama do začátku, jenže ceny stouply, dotek reality zkrotil jeho optimismus. Potřebuje aspoň 2násobek, minimálně. Ale se 400 už by si to lajsnul. Malej úvěr, práce od nevidím do nevidím, na svým, kruji pod očima, adrenalin při každém nahlédnutí na konto, ale práce na svým. Být kokotem jen za sebe. Na svoje triko, dělat čuráka ve vlastní režii, ale to se počítá. To se fakt počítá, je to občas směšný, občas i trochu beznadějný, ale nikdy ne zoufalý. Je to cesta, v nejhorším případě blbá, ještě navíc do kopce. Ale furt lepší než věčnej kolotoč, než non-stop matějská, cukrová vata forever. Strašidelný zámek s prodlouženou jízdou až do důchodu. Do kabinky vešel muž ve vyšším stádiu vývoje. O 1 stupínek. Orangután. Ještě stále bobtnající, ještě pořád v růstu. Malá agresivní hlava, zrychlený dech, péro mezi záhyby sotva viditelné. Lehl tam, kde předtím ležela anorektička. Stlumili jsme hlas. Prostě potřeboval aspoň 2násobek. Bůh ví, proč si to předtím špatně spočetl.
možná sehnuli ceny, možná ztratil kus optimismu, ale další dva roky na pozici mladší kokot tomu přišlo už moc. To nezapadalo do příběhu. Příliš se těšil. Takže nemůžu se dočkat. Těším se na ten špatný konec víc než do bazénku. Jak mu to nevyjde, jak si přišlápne tkaničku. Je dobré poslouchat takovéhle příběhy. Uklidňuje to stejně jako ambientní hudba. Investoval. Multilevel marketing. Ještě dneska říká, že ten chlap, co ho okradl, byl ve skutečnosti hodnej člověk. Že mu to viděl na očích, že je to hodnej člověk. Takový guru, kterýmu se dá věřit. Člověk, který už ví něco o životě. To asi věděl, směl se na celý kolo. Chlapci, tady je tichá zóna. Jestli si chcete povídat, tak venku, ozval se hruší muž. Svaly v obličeji se mu lehce pohnuly, taková malá nabuzená šelmička se mu myhla tváří, potom znovu znehybněl. Zrnka písku se dál tlačila ke zúženému místu, traffic jam času, 95 stupňů ve stínu, třetí oko, roura, která fluše led, zeď z poloprůhledných cihliček soli, výborná domácí zázvorová limonáda, odpočinková zóna. Máme na to. Krásná povídka, díky. Ono má jako skvělý tempo. Já jsem se tě včera na to ptal, jak se píše v kanceláři vlastně během práce. A nedoptal jsem se, jestli jsi neměl stražit, jak to máte zařízený, že vám tam nikdo nekouká takhle jako... No normálně, odevřeš si... No ne, ne, ne. Já se omlouvám, no, to je taková technická záležitost. Spisovatelská otázka, jak se píše v práci, jo? Když jako to máte si odevřete na Word projektu. A najdete si myší na to mínus, jo? Jo. A normálně píšete, trošičku jako koukáte třetí oko, že jo, a občas mačknete myš, ono to sjede na lištu. A tam vy, je projekt, vy pod tím je... máte projekt, jo. A jedete projekt, jako pak zase vyjedete, jedete text, jedete projekt, jako a podle situace napíšete povídku nebo zkazíte projekt. Jo. Tak víte, jak to máte dělat, jak se rodí literatura. My jsme nesmírně rádi, že tady máme našeho dalšího hosta. Já nebudu vyrábět nějaké jaksi komplikované oslí můstky mezi tématem dnešního večera a jeho obrazy. Nakonec můžete si je tam najít sami. Je tam, dejme tomu, určitá odcizenost nebo určitá multiplikace se tam objevuje. Ale my jsme hlavně rádi, že je tady skvělý malíř a také textař skupiny VVV, která bude hrát v závěsu a také bude hrát do podkladu těch jeho obrazů, Lubomír Tippelt. Ahoj. Ještě jednou, ahoj. Oblíbená počítačová hra? Žádná. Zajímavý. Nikdy jste nehrál. Nikdy. No, on maluje, víš? On maluje, no. No, tak... Tak já položím tu obligátní otázku. Maloval jsi někdy přes počítač, přes ty grafické programy, anebo maluješ všechno jaksi analogově, teda jaksi štětcema? Já všechno maluju analogově, protože jsem se nenaučil ani pořádně fotografovat, takže jsem si udělal takový velký mínus, abych zůstal u toho, co mi trošku vyhovuje více. A my za chvilinku uvidíme v poměrně rychlém sledu vlastně průřez tvojí tvorbou. Pochopil jsem to správně, že je to i nějaký jakoby časový průřez celou tvorbou? Je to tak, je to časově poskládaný. Já jsem si tam všiml jedné věci, která se tam objevuje několikrát. A tam je, ty jsi říkal, že jsi nenaučil ani fotografovat, ale možná, že si to kompenzuješ některými malbami, protože tam jsou několikrát vlastně sekvence, které vznikají, když si na tom svém mobilu naprogramujete právě tu sekvenční fotografii, že jsou to jaksi velmi podobné malby, které se jaksi jsou jenom nepatrně rozhýbané, nebo se tam liší jenom polohou těch lidí nebo výrazu ve tváři. Ty když tohle to maluješ, tak už to maluješ jako jakýsi triptych, nebo prostě jako jakousi sérii, anebo namaluješ ten jeden obraz a pak tě to tam táhne znova a maluješ znova a znova pořád ten samý obraz, dokud jakoby tě to téma zajímá. No, já jsem ten způsob začal používat vlastně už kdysi dávno a z toho prostého důvodu, že třeba prostý portrét už je dneska trošku jakoby taková vyčerpaná věc, protože těch hlav už člověk viděl na obraze hodně,
ale úplně jiná situace nastane, když tam vidíte dvě úplně identické hlavy, tak vlastně s tím jsem začal asi kolem roku 2004 a vlastně ten koncept mě hodně dlouho držel a vlastně nejvíc to vyšlo asi k vyznění na výstavě Motif Effect, která byla v Rudolfinu, kde jsem tam měl obraz, který má formát 3x6 metrů a na tom obraze je 12 hlaviček křičících dětí. A ty hlavičky jsou vlastně téměř identické, je tam jenom malý drobný posun, který vychází z toho, že ty hlavy jsou malované klasicky olejovou barvou. Když tady naše EKG vernisáž vlastně průřez i tvojí tvorbou a tvým tvůrčím letem posledních let, tak ty poslední obrazy jsou v vidění, teďka ještě na výstavě v Praze, že jo, kdyby někdo je chtěl vidět, protože to jsou všechno velmi velká plátna, jak budeš sám o tom mluvit, kde ta výstava je. Tak ještě dva dny je možnost vidět nějaké obrazy v galerii Vyšehrad. Já mám teda ještě asi poslední dotaz. Ty jsi říkal, že nemáš vztah tedy k počítačům ani k fotoaparátům. Máš nějaký vztah ke konvím? Velice hluboký a citový. Za chvilku vidíme. A ještě možná věc, abychom to propojili s www, který www Neurobí, kteří tady budou hrát, protože ty se podílíš na jejich textech, spolupracujete vlastně od začátku, vy jste spolu studovali, jak probíhá ta vaše spolupráce analogově nebo digitálně, jak se to, Ondřej, jak se to rodí, jak to funguje? No tak ta spolupráce je vlastně skutečně už poměrně letitá, už tak myslím, že to se týká, to už je možná, nevím, přes 20 let nebo nějak tak. My jsme spolužáci z Holarky, kde jsme se seznámili. Správně, to bylo dobré, no, Holarka. My jsme se seznámili, Ondřej začal dělat hudbu a já jsem tak potom pošilhával a chtěl jsem se do toho nějakým způsobem taky zařadit. Až jsem potom tak kvůli tomu začal opětovně hrát na trumpetu po spoustě let. No a potom zase zpětně jsem vlastně trošku s Ondřejem začal psát texty, protože jsem měl jako snahu sdělit tam nějakou trošku jiný obsahy a vlastně jsme se naučili spolu psát. Takže jsme proseděli spoustu hodin nad tím, že jsme spolu psali texty, vlastně o každém slově jsme se bavili a dospěli jsme k nějakému tvaru jako té spolupráce, která funguje velice dobře. Tak dobře. Takže teď bude malá vernisáž, soustřeďte se, bude to v poměrně rychlých sekvencích, ale ono to vytvoří, jak doufám, jakýsi celek, takže vnímejte pozorně. Lubomír Tippelt. Tento obraz je z roku 1994, kdy mi bylo asi, když jsem byl podstatně mladší. Jak to rychle rozpočtu. Tento je obraz z roku 96, jmenuje se Baterie. Ty první obrazy, které jsem maloval, tak byly hodně jakoby geometrický a vlastně v roce 96 jsem přišel na takový rozcestí, že po těch geometrických obrazech jsem okamžitě přestoupil někam jinam a namaloval jsem tento obraz Kočka zabalená v igelitu. A vlastně došlo k takové situaci, že jsem tu kočku skutečně našel u silnice a maloval jsem ji podle toho reálu a velice mě to zasáhlo. To je kočka s pytlem vody. Potom tomu tématu těch koček jsem zůstal věren poměrně dost dlouho. A a vlastně do vědy jsem studoval v Düsseldorfu na akademii, tak vlastně tam to nějak vygradovalo, že jsem namaloval tu kočku oběšenou. Tento obraz s kočkou, kde jsem se vlastně poprvé do těch obrazů dostala lidská figura a hnedka v takovýmhle významný gestu. Ten se zase stydí za to, co prvé, tak je v koutě a stydí se. Tento je Pinokio, který se tahá za nos, je to Pinokio v konec, se jmenuje ten obraz a sexuální podtext je tam velice patrný. Nebudu to rozebírat. Tento obraz se jmenuje Alchymista, je to triptych, to je svatý hněv a potom přijde metafyzik. A tady jsou ty konve, na které jsem tady byl dotázán. Tento objekt, který jsem vystavil na Staroměstské radnici v roce 2006, vycházel to z těch Pinokiů a dostal to ještě další rozměr o to brnění. Ten objekt se jmenuje Urychlovat nekonečno.
Tento obraz se jmenuje Turbina. Já jsem vlastně stále osciloval mezi tím, jestli budu malovat figuru nebo geometrii. Jeden čas mě vlastně začala víc zajímat ta geometrie, protože jsem měl nějaké pochybnosti o tom figurálním malířství svým. A tento obraz se jmenuje Černé stoly. To je jinak složení na vlastně více obrazů. Tady už vlastně přichází to cyklení toho jednoho motivu. A v roce 2006, když jsem pobýval v Berlíně, kde jsem žil 2 roky, tak jsem namaloval tento obraz Cizí kluk. Tam už jsem v Berlíně dospěl k nějaký takový výrazný vlastní barevnosti a ty jsem se držel poměrně dost dlouho. To je citace Picassova obrazu Chlapec s haubicí. Každý to určitě pozná. Tady je už to zmnožování těch obličejů. A já vlastně používám hodně takový výrazný barvy, pracuji vlastně jenom v základních barvách, které jsou vlastně úplně ty nejostřejší, což je smaragdová zeleň, kraplak a ultramarin. Tmavý. Ten je chlapec s kočkou. A pozor, křehké. Lízači. U mě je to tak, že vlastně vždycky v nějakém období se držím nějakého tématu a tam to třeba byla Tour de France. Jsem vlastně to kolo naprosto znehybnil těma barelama. Tady jsem začal pracovat s tématem ohně, to jsou žáři a to jsou smradi. Ten obraz byl pro mě velice důležitý, byly to vlastně citace jedné fotografie, kdy jsem se teda překonal, maloval jsem podle fotky a bylo to holčička, který byl stříkaný nějaký spray proti vším, bylo to z poválečných let. A ten motiv vlastně ty očičky, která si zakrývá oči, jsem potom použil na tomhle tom obraze, který se jmenuje Červené šatičky. Pak Bílé šatičky. Tady jsem se pokusil o nějakou symbiozu toho technického světa a figury a muž na turbíně. Ten obraz je vlastně takový hodně barokní posun principu, kdy ty postavy jsou osvětleny ještě nějakým umělým světlem. Tohle jsou žhářky, utíkají od někud, někam. Fialový útěk, tak jsme tady měli za sebou několik utíkajících slečen. Ten motiv těch chlapců, kteří vlastně mají mezi rukama levitující kouli, mě docela dlouho držel. Hlavně z toho důvodu, že to je vlastně takový hodně výrazný námět. Tento průzkum zlatého řezu. Pro lidi, kteří se zabývají malbou, tak zlatý řez je vlastně nejdůležitější kánon dělení prostoru na obraze. Bílá trojice. Tady jsem začal pracovat s dívkami, které drží paraplíčko. Vlastně jsem úplně trošku posunul motiv z toho 19. století, tak je poměrně kýčovitý motiv slečen s dešničkem. Červená trojice. Jak ty formáty jsou poměrně velký, jsou to třeba 2,60 na 2 metry, takže jsou to jako hodně galerijní formáty. Tady přišel úplně nový motiv, já jsem dostal takovou zakázku, která se nedala odmítnout, určitě znáte Kmotra. Tak měl jsem namalovat dítě jednoho význačného sběratele, asi 4měsíčního chlapečka, byl to velký problém a nakonec jsem se docela chytnul. A tak jsem se chytnul tak, že vlastně jsem ten motiv zopakoval 12krát, protože ta hlavička mě řvoucí mě velice uhranula. Jak je to 3x6 metrů, takže to je obrovský. Teď jsem se nechal inspirovat jednou kresbou Toen, kdy
vlastně tam je nakreslená holčička, která běží krajinou a nemá obličej a vlastně přes ten chybějící obličej je vidět ten horizont. Tohle je první vlna, kde jsem vlastně vlastně skloubil ten svůj motiv ty kočky a právě ten motiv od toho jen a vznikl z takový hrůzostrašný výjev. Vizionáři. Tohle se jmenuje Velké koncilium. Hodně se tam zase pracuje s tím světlem a teďka přijde Velké koncilium magenta. To jsou vlastně úplně poslední obrazy vlastně letošního roku. Potom je tady radioaktivní těsto. Vichřice. A přišel poslední obraz, který se jmenuje Kníraté odpoledne. Děkuji za pozornost. Pardon, já bych se ještě teda zeptal, jestli můžu. Ne, vážně, jak je to s těma konvema? Proč ty konve zrovna? Jako to se nedalo přehlédnout. S těma konvema to bylo takový velice komplikovaný. Já jsem obdivovatel Fernanda Ležéra, který vynalezl tybismus. Zahradník. No a on používal na všem jenom prostě ty válce a já jsem to vlastně posunul do takový trochu jiný roviny toho zahrádkáře. Takže tak. Lubomír Typl. Tak teď bude hrát kapela VVV, která je pozoruhodná už tím, že jestli víte, čím se kapela VVV liší od všech ostatních kapel na celém světě. Tam je jeden jako velmi podstatný rozdíl, který se týká dnešního večera, teda mimo jiné. Vy nevygooglíte. To je jako jediná kapela na světě, která nejde vygooglit. Jo, když zadáte www, tak říká skupina www, tak se vám zavaří počítač. Může vám i schořet nebo vybouchnout, je to velice nebezpečné. Takže, ale oni nakonec přece jenom jaksi zjistili, že ten koncept je jako výborný, akorát, že nikdo nemůže vygooglit, že jo. Takže si teďka přidávají k tomu www ještě slovo neurobeat a to už se jak se vygooglit dá. Já mluvím v množném čísle, mluvím o kapele v množném čísle. Kapelu tvoří Ondřej Anděra a jeho žena Milesa, jenomže jeho žena Milesa bohužel ochořela a to tak, že nebyla schopná, i když se o to pokusila dojít do divadla, takže kapela www neurobeat dnes bude hrát tedy jaksi v poněkud takovém jaksi komorní tvaru, nicméně věříme, že i tak se vám to bude líbit. My jsme moc rádi, že jsou tady, že tady je Sifon, že tady je www, neurobeat na EKG. Ano, mluvme nadále v množném čase, přesně, protože její hlas nakonec uslyšíte ze záznamu. Ondřej, jo, ty se s tím poradil, co budete vlastně hrát, nebo co budeš hrát? Co budete hrát? Co budete hrát? Já se budu držet tématu večera EKG. Teď cítím, že mám srdeční arytmii malou, tak doufám, že se to srovná. Takže tematicky to dodržuju. Budu se držet tématu láska a budu se držet tématu počítače a budu se držet taky máje. Tak se drž. www neurobeat. Láska je jako mor. Nikdy nevíš, kdy znova propukne. Jako mor. Mor.
Hledal jsem chaosu řád a našel jsem neřáda. Hledal jsem pevný bod v tom koloběhu, jakhle chceš, aby ti nože projevily něhu. Hledal jsem chaosu řád a našel jsem neřáda. Hledal jsem pevný bod v tom koloběhu, jakhle chceš, aby ti nože projevily něhu. Nejradši bych ani nechodil spát, abych nepropásl chvíli, kdy se mě bude ticho na něco ptát. Nejradši bych ani nechodil spát. Nevidím za roh, nevidím za horizont. Nevidím a nechci vidět. Nevidím za roh, nevidím za horizont. Nevidím a nechci vidět, co se stane. Až ty budeš všechno vidět, až ty budeš všude vidět a já ne. Až ty budeš všechno vidět, až ty budeš všude vidět a já ne. Láska je jako mor, nikdy nevíš, kdy znova propukne. Láska je jako mor, nikdy nevíš, kdy znova propukne. Žena, růže, píseň, kost, žena, píseň, žena láme růže. Žena líže, kost, žena, růže, píseň, kost, žena, píseň, žena láme růže. Žena líže, kost, kou. Ty slyšíš i to, co já ne? Chci se tě na to zeptat. Zeptat se tě, jestli ještě stojíš při mně. Zlatá rybka splnila 3 přání a přesto nedostala svobodu. Sáhla si na dno, stala se obětí podvodu. Obětí podvodu. Hledal jsem chaosu řád a našel jsem neřáda. Hledal jsem pevný bod v tom koloběhu, jakhle chceš, aby ti nože projevily něhu. Hledal jsem chaosu řád a našel jsem neřáda. Hledal jsem pevný bod v tom koloběhu, jakhle chceš, aby ti nože projevily něhu. Děkuju moc. Text Lubomíra Tipelta, EKG, Míč. Pozorovaně odplivne, ani nepozná, jestli nekrvácí,
ani nepozná, jestli nekrvácí, když se nepozorovaně odplivne, ani nepozná, jestli nekrvácí, odlíčí se, odlíčí se, smyla si oči, rozmazala je po tváři, odlíčí se, oči, rozmazala je po tváři, rtěnku, otřela do kapesníku, odlíčí se, smyla si oči, rozmazala je po tváři, rtěnku, otřela do kapesníku, krvácí, krvácí, nic, určitě se to zlepší, určitě se to zlepší, určitě. Půjde to nahoru, tak jako kal ode dna. Půjde to nahoru, jako výtah ze suterénu. Půjde to nahoru, tak jako kal ode dna. Půjde to nahoru, jako výtah ze suterénu. Tlačíme se na sebe a vypínače, někdo si zastaví. Tlačíme se na sebe a vypínače. Tlačíme se na sebe a vypínače. Někdo si zastaví, vystoupí. Někdo si zastaví, vystoupí. Daleko neuteče. Ve stínu lamp byla křísící skladba nás s Lubošem a byla vzkříšena právě díky počítačům, protože předtím jsme měli kapelu živou, s lidmi dochází neustále k nějakým hádkám, takže kapela se rozpadla a až kamarád počítač nám umožnil s Lubošem svobodně naši tvorbu vzkřísit a z analogového hrobu jí představit dnešnímu digitálnímu světu ve stínu lamp. Poledne větráky šlehají vzduch do nasládlé pěny. Ještě tolik času, než půjdu spát. Venku leží prach jak spící zvíře. Od vody se zvedají oblaka páry. Není dost, aby stlačila pístroje. Pálí se po hladině listy rudnou jak pálí. Kruhy na vodě jsou jizvy po kamenech. Vítr dělá na hladině víry. Jen po mých kamenech
kamenech zůstaly ve vodě díry. Sundám si brýle a nastavím je slunci. Paprsek sleduje včelu, která přetížená pilem nemůže vzlétnout. Co bude s hořící včelou v úlu? Uhasí se voskem. Do popela jejich křídel zastrkám sirky. Postavím z nich patra, podlaha je vratká. Nevím, kam šlápnout, aby nehořela. Nikdo neví, že jsem tu, nikdo neví, že jsem. V noci poslouchám oddechování spících, kterým se o mě nezdá sen. Nikdo neví, že jsem tu, nikdo neví, že jsem. V noci poslouchám oddechování spících, kterým se o mě nezdá sen. V tabulkách čokolády najdeš včelí královny sesazený z trůnu. Černožlutý pruhy mají pomačkaný ořechama, utopily se v medu. Někdy štípnou do jazyka, když níž jejich sladký těla. Někdy štípnou do jazyka, když již jejich sladký těla. Kdybych alespoň nebyl sám, mít někoho, koho bych mohl zatahat za vlasy, schodit do bláta, nebo třeba zalít do betonu, nebo třeba zalít do betonu, nebo třeba zalít, nebo třeba zalít do betonu. Nikdo neví, že jsem tu, nikdo neví, že jsem. V noci poslouchám oddechování spících, kterým se o mě nezdá sen. Nikdo neví, že jsem tu, nikdo neví, že jsem. V noci poslouchám oddechování spících, kterým se o mě nezdá sen. V venku už je tma, jako kdyby někdo na světě rozvířil, vvířil, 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 všechen pil. Do rána je tak dlouho, oč potříváme ve stínu lamp. Děkuju moc. Zmizel mi malinko zpěv z odposlechu. Něco se stalo a já se zeptám, pokračujete vy nebo já ještě? Výborně, tak jo. Něco se tady stalo a to se zlepší. To je ten... VVV, Neurobeat, díky moc. Skvělý koncert, díky. Tak, ještě než bude přestávka, tak... Tak několik takových organizačních věcí. Nebudeme tentokrát vysvětlovat, kudy na toaletu, to už víme všichni, ale přejdeme k podstatnějším věcem. My už jsme tady tematizovali máj. Máj se jednak blíží, už přišlo to jaro konečně, psali to na novinkách CZ. A vy víte, že máj je nejen měsícem lásky, ale je to také měsícem, kdy jsme zvítězili, nebo oni zvítězili nad fašismem, my jsme byli osvobozeni a my jsme se rozhodli, že i tohle téma, které je dneska hodně v těch médiích, která čteme, když se v práci nudíme, takže budeme nějakým prostě kreativním způsobem tematizovat a rozhodli jsme se tedy, že Vladimíroviči Putinovi pošleme dar. Ano, pošleme mu to nejcennější, co máme. Dar Vladimíru Vladimíroviči Putinovi. Vážený pane prezidente Ruské federace Vladimíre Vladimíroviči Putine. U příležitosti výročí konce druhé světové války a jako výraz vděčnosti za podíl ruského národa na osvobození naší malé země jsme se rozhodli vám, nejvyššímu představiteli Ruské federace, věnovat darem nejvyššího představitele České republiky, prezidenta Miloše Zemana. Náš dar by k vám měl dorazit nejpozději v den výročí. Jsme jen malá země a nemáme nic cennějšího než svého prezidenta.
Přesto věříme, že si tento výjimečný dar z rukou českého národa ponecháte. S bratrským pozdravem Igor Malijevský, Jaroslav Rudiš. A už se nám tam podepsala také pod ten dar celá řada diváků a přátel. Pokud byste také chtěli věnovat našeho pana prezidenta, panu prezidentovi Ruské federace, můžete se pod ten dar podepsat. My máme jeho adresu, ono se to neposílá přímo do Kremlu, my jsme už jednou posílali panu prezidentu Vladimiroviči Putinovi. Nějaká adresa Popelnice. No, je to taková zajímavá adresa, kterou jsme získali, protože jsme tenkrát tady s vámi podepisovali takovou divokou bankáčskou petici za Pussy Riot, ale nedostali jsme odpověď, jo, zatím, tak uvidíme, zda tedy dostaneme. Já si právě nejsem jistý, jestli to není adresa nějakého kontejneru vedle Kremlu. Nicméně my to pošleme také na Pražský hrad, aby jak si tam nedošlo na ruské vyslanectví nedorozumění a aby taky náš pan prezident tam přišel patřičně ustrojen, že? A v dobré míře. Takže, a to on přijde, to zase jako... Jinak prosím vás, takže tohle to bude na šatně, je tam také bar a pro vás samozřejmě ta párová terapie space, no prostě tou mezerníkem, že jo, to je normálně jako rozjedete a ty šipčičky nahoru dolů, tak tam jsou označené, takže si veselé pohrajte, my se pak zeptáme, kdo tady byl jako nejlepší a třeba si s ním projekt zahrajeme pro taky. Tuto přestávku vlastně, by se to dalo nazvat. Jinak na baru jsou taky knížky, CDčka, taky... Je tam několik posledních knížek Luboše Svobody, já jsem si jednu koupil, protože už se jich dost prodalo, tak když budete rychlí, tak možná, myslím, že tři tam jsou ještě. Tři poslední svobodové. Takže jo, takže hezkou přestávku, hezké kouření, čurání, pojídání a tak. Za chvilku tady. A je tu, prosím vás,
Je to prosím vás někdo, kdo hrál Pong a s nikým neprohrál, kdo je takový, jako se považuje za absolutního vítěze? Maličko nám ten Pong, když tak všichni trochu pohrál. Maličko, no, jenom ale maličko. Ne, tak mohli bychom to okomentovat, že 5-7. Výborně. A ta byla točená. A všimněte si, jo, Roškem. Hrál si to někdy výborně. Tohle. Je to hodně rychlý teda. 7-7 vyrovnaný, takže to je skvělý zápas. 8-7. Jsi to někdy si hrál 9-7. Výborně, gratuluju. Vyhrál jste. Taky gratuluju. Hrál jste s přeborníkem. Teď je otázka, co takováhle výhra opravdu znamená jako v tom světě. Jako v tom celém světě. Celém světě, no. Jestli tam nějaký to mávnutí motýlí křídel někdo vyhraje a rozpoutá se válka na druhém konci světa, je to, že? Je to tak, no. Je to klidně možný. Tak, my rovnou do toho takhle vletíme, my už jsme tady takhle tři s naším dalším hostem. Ano, ještě než ho představíme, tak my bychom chtěli přeci jenom, my tady máme dneska speciální večer, vy tady sedíte tak nějak analogově, ale zároveň my máme diváky i digitální, to jsme zapomněli. Chtěli dnes pozdravit. Zdravíme vás u vašich myší, notebooků, obrazovek, monitorů. Pomalejc. A jo, aby to nebylo, neměli rozmazaný. Rozmaže ještě. Prosím vás, ten Pong, jo, vy, co se na nás díváte digitálně, ten si můžete stahnout a my bychom byli velice rádi, aby až vás to představení buď to začne nudit, anebo až ho dokoukáte, tak abyste si ten Pong taky doma ve svých kancelářích nebo taky v práci, a kde už nás pozorujete, tak zahráli. To je naše velké přání, tak kdybyste nám ho mohli splnit, uděláte nám radost. Velkou radost. Ahoj. Dámy a pánové, ahoj. Naším dalším hostem je Stanislav Komárek, můžete mu zatleskat, on také s námi přijde zezadu. Přírodovědec, spisovatel. A taky člověk, jak jsme se právě dozvěděli, který se osobně setkal s Dalajlámou. A možná ten první dotaz, my jsme si to už nestačili úplně celé říct. Jako setkal se někdo z vás s Dalajlámou tady? Ne, tak je to jediný člověk, který se s ním setkal. Já bych se chtěl zeptat, jak to probíhalo, jak Dalajláma působil vůbec, jestli se o tom dá nějak krátce. No, je to taková otázka na tělo, ale dobře, když se pánové ptáte, povím vám to. Bylo to na Foru 2001, tady v Praze. Samozřejmě jsem tam nebyl jako zvan účastník, ale jenom jako jeden z těch, kdo tam naslouchají a špicují boltce, co budou ti jaksi klíčoví světoví představitelé říkat, tak jeho svatost tam měla jaksi svůj projev, který byl takový, jak se dalo očekávat. No ale to, ten úplně klíčový moment přišel později. No, je to takové trochu lechtivé. Zašel jsem na pisoár a najednou periferním viděním vidím u vedlejší muže cosi oranžového. To mě velmi zaujalo. Ano, skutečně byl to on a za ním tam naběhlo asi 40 reportérů s videokamerami, mikrofony. Musí to být skutečně svatý muž, protože já bych jim to okamžitě omlátil vo hlavu a vyhnal jsem je pryč. Dokonce mohl se na ně otočit a začít odpovídat. Že? Mohl, ale neudělal to. Dokonce i já sám jsem měl chuť je vyhnat jako kupčíky z chrámu, ale pak jsem si řekl, konec konců nejdou po mně, tak co se budu starat. No a tak potom důstojně odešel, a když jsem byl o 2 roky později v Tibetu, tak se mě, pokud někdo z Tibetanů uměl anglicky, což není časté, ptal, zdali vím, kdo je Dalaj Lama. Já jsem říkal, nejen. Já jsem ho viděl dokonce na metr. Kde jsem ho viděl, to jsem jim nepovídal. Ale oni byli naprosto nadšení, neboť jsem uviděl něco, po čem oni by velmi bažili a možná to středoevropan nedocení. Takže to je celá historka mého setkání s jeho svatostí. Ten, který se setkal s Dalajlámou, nám teď bude číst eseje, které jsou k dnešnímu tématu. Já bych jenom položil ještě jednu krátkou otázku. Ty píšeš jednak beletry a jednak eseje a odborné texty. Jak si píšeš to všechno naraz, nebo dokážeš tak rychle prostě z toho exaktního myšlení, jak si přešaltovat na tu beletry, neplete se ti to někdy? Já třeba, jako když dělám nějaké technické věci, tak nejsem vlastně u toho většinou schopen psát, pokud to tedy není jaksi takové, jako že to není jako moc namáhavé. No. Tak jako naraz to samozřejmě nedělám, buď píšu takovej text, nebo onaký, on je velmi těžko. Snad tvrdí se, že Julius Caesar byl schopen diktovat 2 různé dopisy, 2 písmenama
písařům, ale písaře nemám a píšu to sám a tak jako buď tak nebo onak. A jinak, kdybych měl dělat sebepropagaci, jak právě dnes mi vyšla kniha s názvem Tělo, duše a jejich spasení, podtitul kapitoly o moci, nemoci a psychosomatice, je to vlastně o psychosomatické medicíně, takže když už jsme tady u těch věcí, no tak dneska to bylo hozeno na trh. Takže gratulujeme a Stanislav Komárek. Dobře. Zdovolně bych se posadil. Takže, bezdotyková společnost. Každý etolog z prvního semestru dobře ví, že kontaktní tvorové jsou všichni primáti. Mláďata se nepřetržitě drží svých matek, v každé volné chvilce se staří zhlupnou do houfu a vzájemně si probírají srst. Ve chvílích zděšení se i dospělí křižovitě obejmou po způsobu, který nám připadá nápadně povědomý třeba z filmů o bombardování. Není divu. Po stránce emocí je člověk primát jako každý jiný, jen způsobem uvažování a řečí našeho typu se od nich dosti zásadně odlišujeme. I lidé jsou neobyčejně kontaktní, jak je ostatně patrno u všech archaických kultur a také u mnoha vyspělých. Každý návštěvník Iránu je překvapen tamní vřelostí a dotykovostí. Oblíbené osoby, včetně cizích návštěvníků, jsou hlazeny, objímány a pusinkovány při každé jen trochu vhodné, či z našeho hlediska i nevhodné příležitosti. Naše euroamerická kultura si totiž zvolila zcela jinou cestu, v níž se každý postupně uzavírá do své osobní bubliny, kterou mu nikdo nesmí narušit. Etologa vůbec nejvíc šokuje způsob zacházení s kojenci. Jejich situace se ovšem od dob našeho dětství zlepšila, byť mírně. Odebírání novorozňat a jejich masové skladování odděleně od matek, kde křičela tak dlouho, až upadla do mdlobného spánku, je asi nejhorší způsob týrání malých človíčků, jaký si lze vůbec představit. Kdyby takto v některé zoo zacházeli s novorozenými šimpanzi, dočkali by se dnes brzy kriminálu. Pevně doufám, že je nějaké peklo a v něm se smaží onen pediatrický činovník, který toto hygienické opatření kdysi navrhl. Dnes už je to lepší, ale přesto je stále zvykem batolata odkládat k spánku do izolovaných postýlek v temné místnosti. Není divu, že se jim tam nechce. Naopak můžeme vidět bezproblémově spící africká mimína na zádech jejich matek okopávajících, řekněme, maniok, ač by se zdálo, že tam příliš pohodlí nemají. Mají tam ovšem tělesný kontakt. Už dosti dávno byla v zaalpské Evropě distance vůči osobě, s kterou mluvíme, zhruba na délku natažené paže, na jihu jen na délku nataženého předloktí. Návštěvník Itálie si často říká, co to po mně chce, a domorodec, to se mě štítí nebo se mě bojí? Dnes se postupně evropská norma stává všeobecnou a ve Spojených státech už je jakýkoliv dotyk mimo nejbližších rodinných příslušníků zcela zapovězen. Při přiblížení cizího dítěte je nejhodnější reakcí útěk. Kdo by je z dopuštění osudu pohladil po hlavě nebo se s ním jen dal do řeči, riskuje nařčení z pedofilie, čarodějnictví našich dnů. I ten, kdo by je při nevhodném chování napomenul, jak bývalo i od cizích dříve běžné, se dočká nejspíš policejní intervence. Takováto atmosféra ve společnosti poškozuje mezilidské vztahy z dlouhé perspektivy možná více než činnost gestapa. Pokud se nám někdo blíží jako zákazník, pacient či žák, je třeba v něm vidět především potenciálního nepřítele a žalobce a je třeba s ním zacházet opatrně a distancovaně, asi jako s vosou. Přebujelý individualismus nás postupně nažene do simulačních boxů, jak je ve své fantazii v knize Konec civilizace spatřil Aldous Huxley už v roce 1932. Dvě postavy se tam baví o návštěvě pocitového kina, kde jedna z nich schlédla, či lépe řečeno procítila, film s tématem pohlavní akt na medvědí kůži. Bylo to prý krásné, protože bylo cítit v úzovkách každý jednotlivý medvědí chlup. Trochu se obávám, že tímto směrem budoucnost míří a Huxley, stejně jako Orwell, byl větší prorok, než jsme si před lety mysleli. Bude to taková trochu vylepšená samovazba.
Láska a vášení na síti. Oddělení mezilidských vztahů od přímého setkávání je jedním z nejzvláštnějších rysů přítomné doby. Ne, že by ty minulé neznali nepřímou komunikaci přes dopisy a výměnu listů, jejich následné vydávání, založilo to samostatný epistulární literární styl. Bude budoucí věk vydávat na příslušných nosičích sebrané maily slavných osob? Obávám se, že ne. Bylo by toho příliš mnoho a v příliš naředěné formě. Možná ještě horší by to bylo se sebranými SMS-kami. Kdyby budoucí generace soudily podle obsahu našich serverů, dospěli by pravděpodobně k závěru, že naše civilizace se věnovala převážně sexuálním aktivitám, v některých případech značně ujetým. Podobně, jako bychom soudili, že staroegyptský život se točil téměř výhradně kolem pohřbu. V praxi je téměř pravý opak pravdou a zvolna, nicméně neúprostně spěje každý euroameričan i Aziat do svého vlastního simulačního boxu. Před několika lety jsem se v Japonsku podivil, že milenci se vzdálenými bydlišti udržují po léta, někdy i natrvalo, své vztahy, včetně těch sexuálních, po internetu vybaveném webkamerami. Praktiku už lze hojně nalézt i v Evropě a při prodloužení dosavadních trendů lze očekávat její další rozkvět. Bonmot slavuje Žižka o tom, že, cituji, masturbace je jediným zcela politicky korektní formou sexu, jako by se zhmotňoval před našima očima. Nehrozí zde nechtěné těhotenství, vyry tak na nejvíc počítačové, rovněž neudání ze sexuálního zneužití či obtěžování, nemusíme ani opustit křeslo. Konec konců se jedná ve smyslu Woodyho Allena o akci s tím, koho máme nejraději. Ohromný pornografický průmysl, určený převážně mužům a z části velmi drsný, má na společnost ještě jeden nečekaný účinek. Paralelně k polu žena jako sexuální objekt v skrytu přiživuje i pol žena jako náhradní maminka či dokonce bohorodička. Dnešní pětadvacátníci se svým partnerkám neustále zpovídají a očekávají od nich generální odpuštění. Produkce pornografických materiálů byla vlastní všem kulturám bez rozdílu. Jeden z mých učených přátel pokládá i věstonickou Venuši za paleolitickou obdobu dnešních sešitků pro pubescenty, ale ta současná se naprosto vymyká ve dvou aspektech. V kvantitě jejich produkce na hlavu obyvatelstva a v nadšeném zapojování širokých vrstev do jejich natáčení v rámci všeobecného exhibicionismu. Co by ještě před 100 lety někoho naprosto zničilo, může i teď, ale velmi selektivně. Stává se dnes v širokých vrstvách obyvatelstva předmětem chlubení. Podívejte, jak jsme si to včera s tou mojí rozdali. Poslední. Velká stoka. Při vykopávkách dávných měst máme vždy za projev kultury a civilizovanosti, narazíme-li na kanalizační systém, jako třeba v dávném Mohenjo-Daru. Nenadarmo se také televizní a rozhlasové zdroje, z nichž vtékají do našich duší rozmanité kalné obsahy, označují právě slovem kanál. Je třeba předpokládat, že od doby, kdy v raných 50. letech začaly po většině světa vysílat televizní stanice, které občany neustále proplachují rozmanitými emocemi a umožňují jim náhražkově zažít lásku, úklady, nenávist i bitvu, aniž by museli opustit gauč, v podstatě vymizely velké války, jaké minulost znala. Nejsem si jist, za tento pozitivní význam televizní produkce vůbec někdo náležitě docenil, zatímco její přínos ke kažení dobrého vkusu je znám a kritizován všeobecně a dlouho. Cena za absenci velkých válek je ovšem vysoká, za život se do určité míry platí životem samým, či aspoň jeho plností a smysluplností. Také je samozřejmě dobře vidět, jak se dávky mediálního násilí musí stále být pomalu stupňovat. Je ovšem pořád lepší, když namísto krve teče červená barva ve filmovém studiu. I děti, překované k akčním filmům, zanechávají na pokoji mouchy a jejich nožičky. Zdá se, že dalším rozhodujícím zlomem bylo rozšíření internetu. Jeden z mých známých používá slovo infernet, který skýtá nejen další plejádu mediálních brutalit, ale také možnost anonymity v diskuzích, jak už výše zmíněno. Zde už není nutné být jen pasivním účastníkem, můžeme se sami aktivně zapojit.
Kolik jen pod pláštníkem utajení vyřezává z lidí nechutností, agresivity a zloby, jak by aspoň verbálně popravovali, plynovali, stahovali zaživa z kůže. Pod rouškou anonymity, tak jako kdysi za škraboškami benátského karnevalu, lze vykřičet všechny frustrace bez nebezpečí, že budeme jako sprostňáci a agresivní hlupáci odhaleni. Veřejná kontrola naši šelmí a stínovou stránku zahání do tmy, ale stačí výpadek elektřiny, či kdysi karnevalová maska a vše je jinak. Obecné rabování za newyorských blackoutů je dosud v živé paměti. Lze si klást otázku, jak asi daleko by přímá demokracie mohla jít, aby nevedla k veřejným popravám. Lze se také ptát, za temné bublání v lidských duších se internetovými fory definitivně vyřešilo. Je nápadné, že lokální války se ze všeobecněním takových praktik neutichly, ba možná naopak, ale doba je dosud krátká. Stali jsme se opravdu lepšími, nebo jenom hnus z našich duší efektivněji otéká virtuálními kanály, podobně jako pomije dnes nestojí v loužičkách na ulicích jako za středověku. To byly tedy ukázky z připravované knihy Evropa na rozcestí, která by měla vyjít někdy během tohoto roku. Vyjde, už je dopsaná? Už je dopsaná. A jsi nesmírně produktivní autor, když se... Tak relativně. Dvě knihy za jeden rok? Knihy na mě rostou jako na angorském králíkovi. Osrstění zase v loni nevyšlo nic a tak. A tak. Já jsem se chtěl zeptat, já vím, že ty chováš doma čmeláky, a to mě zaujalo, protože já znám několik kamarádů, kteří propadli teď včelám a jsou včelaři, ale neznám nikoho, kdo by choval čmeláky. Z jakého důvodu je chováš a co se od nich my můžeme naučit, nebo co jsi se od nich ty naučil? Aby není-li možno se stát včelařem, je možné se stát alespoň čmelařem, mít čmelín z několika čmelství a... Od čmáků se lze naučit pouze, jak si věci ideativní medu snášejí malounko a naopak jim musím v pozdním létě dělat sociální stát s koupeným včelím medem. Ale to jsem teď nechtěl probírat. A to je hezké, ale. Čmáci jsou neobyčejně rostomilí, žijí tedy v tuhém matriarchátu, ta královna to tam drží pevně v rukou, pomocí feromonu ty dělnice udržuje v pracovitosti a poslušnosti. A já jim nechci sahat do svědomí, ale myslím, že se jim trochu uleví, když královna se někde ztratí nebo přijde o život. Oni se tam pak udělají takový jaksi pohodlný konec léta, kdy tak jako trochu něco ještě sezbírají, ale není toho mnoho. A sami začnou snášet vajíčka, z nich odchovávají mladé samečka, tak tam nějak doskomírají do toho podzimu, kdy stejně museli zemřít, ale nejsou pod takovým dozorem. Takže od čmáku se toho lze přiučit mnoho a mám je rád. Myslím, že tady už je řada diváků nad tím vážně přemýšlí. Státi se čmelařem, to je vlastně... Skoro takové nové slovo, že jo? Ano. To jsi tady teďka vymyslel. To by byl hezký název pro román, třeba Čmelař a jeho milá, sociální román, nebo asociální román, možná spíš by to byl. Přemýšlel jsi někdy o tom, jak by, kdyby, my máme ten, jsme v té digitální době, hrajeme ty počítačové hry, jak by to, jak to bude vypadat potom, až se to třeba zmizí, jak se to, jak, vrátíme se k nějak zase jenom k tomu snášení toho, medu, teda mi ne, ale tak jak to je v té přírodě. Někteří lidé se odpojí, že jo? Teďka to jako, jsem to zaregistroval, někteří kamarádi se odstěhují do Jeseníku, zruší veškeré účty na těch sociálních sítích, za půl roku se tam ale zase přihlásí přes dívkou a píší o tom, jak je tam krásně a fotografují se ze zvířátky. I pouštějí zprávy tak do světa. Každému co jeho jest. Konec konců na to, aby někdo byl odpojen od sítě a byl tím zajímavý, je nutno, aby ty ostatní byly k sítě připojeni. Podobně jako
já nevím, aby někdo byl zlodějem a mohl krást, tak jako musí 90% obyvatelstva pracovat a nekrást. Jo? Podobně jako intelektuálové či spisovatelé jsou nápadní teprve ve společnosti, kde všichni nepíšou. Jo. Takže vždycky, když ty někdo jako trpce stěžuje na jako převahu fádního maloměšňáka ve společnosti, tak říkám, no, jako Lojzo, kdyby tomu tak nebylo, tak čím bys vynikl oproti jiným? Takže podobně jako, já nevím, na jedné televizní stanici ze 100 by mohla jít kritika televizních programů od rána do večera o tom, co to je za jaksi svinstva a trapné nahrážky. Všichni by to rádi poslechli, občas by na to přepnuli, říkali by si, ne, ona na tom něco je vlastně. A já nevím, třeba jeden ze 100 by pak tu televizi odhlásil. Já ji mám v komoře, já jsem ji skutečně odhlásil, ale je to způsob, jak se činím zajímavým v majoritní společnosti. Chce se někdo z vás zeptat? A někdo dotaz? Štípou. Sice neradi a jenom v akutní sebeobraně, ale to žihadlo mají skoro jako sršeň. Nedoporučuju zkoušet, ale kdybyste čmáka chytli holou rukou a trochu zmáčkli, tak se dočkáte. Samečkové neštípou, neboť, abych tak řekl, na místo žihadla mají svůj nevelký penísek, takže... A vedou velmi spokojený život, že? Vedou velmi spokojený život. Na rozdíl od těch včelých trubců, jak ano, si vyprávěl. Ale nemají jaksi schopnost aktivní sebeobrany, dělají jakoby bodly, ale parazitují. Když teda zmáčknu malinko samečka... Tak dělá, jako by chtěl bodnout, ale neumí to. Děkuji. Spoléhá na to, že se ostatní bojí těch dělnic a královen a pustí ho z ruky. Ale musíte to vědět, který je sameček. To bych ti, Igore, nedoporučoval takhle jako pokus omyl zjišťovat. Můžeš, ale jenom abys pak neřekl, že jsem tě nevaroval. Děkuji za upozornění. Stačí ta teoretická rovina. Ještě někdo nějaký dotaz? Takhle, ono to běželo, když já jsem byl v rakouském exilu, takže to znám z různých ozev. Tedy Pučmeloun je postava, která zřejmě má nějak reflektovat pačmeláka, parazitického čmeláka, který nic nedělá a jiné vykořisťuje. Ale na to musel mít nějaký sociální podtext tehdy. Takže ještě nějaký dotaz tedy? Tak když tak posléze, děkujeme moc. Jo, rád bych se rozloučil a poděkoval za pozvání, já už musím běžet, takže pánové a dámy, mějte se. Děkujeme. Stanislav Komárek. Děkujeme. Já bych navázal krátce na tu bezdotykovou společnost. Samozřejmě, když jste v sauně, tak tam ta bezdotyková společnost na chvíli zmizí. Pokud jdete do sauny v Kačici, tak tam dokonce, jak si je pravý opak, pokud si tam chcete sednout, tak se musíte doslova vklínit mezi traktoristu a taxikáře a oni vás tak jako trochu zalehnou a je to tam úplně normální. Jo? Čili i té bezdotykové společnosti se dá místy zbavit. Já bych taky rád upozornil, že teď už máme vlastně tu druhou polovinu toho večera. To je ta analogová, takže vy spolu můžete začít právě analogově interagovat. Jo? Pokud nevíte, nebo už jste zapomněli, jak se to dělá, je to poměrně jednoduché, pokud máte partnera, partnerku, která je na to zvyklá a nelekne se nebo nevykřikne, tak jí nebo jeho můžete vzít za ruku třeba, jo? Nebo tak, nebo za něco, za koleno třeba. A pokud v tuto chvíli ještě nemáte partnera nebo partnerku, ale když se kolem sebe rozhlédnete, tak tam vidíte určitý potenciál, tak... Takový nenápadný dotek můžete vyzkoušet, metoda nenápadného doteku. Mm-hmm. Jakože takhle trošku jako si přitáhnete tu skleničku a ten loket už malinko takhle jako zůstane a teď tam dochází k takovým těm elektrickým výbojům a když potom ucítíte protitlak, tak to už je určitá výzva, ne abyste se začali přetahovat, ale pak už může dojít i jaksi k tomu doteku přiznanému a vy sledujete. Nebo můžete zkusit jesenický model a to je tu skleničku vína vylít tomu partnerovi na kolínko nebo tak a strašně se omlouvat.
a tím hnedka víte, jestli z toho něco bude nebo nebude. Urychlíte ten proces seznamování poměrně výrazně. Tak a pokud ten problém se zdárně vyřeší, tak to potom může hned přejít v něco mnohem příjemnějšího, převlékání a tyhle ty všechny věci. Jaroslav Rudiš a jeho nová povídka samozřejmě z dotykové sauny. Já přemýšlím, ano, děkuji. Já přemýšlím, jak dlouho už píšu povídky se sauny. Vlastně se to... Já si nepamatuju, že by si, kdysi možná... 2 roky, někdy 3 roky. Jo, psával si. Z toho metra, víc si psával. V čátu už je 12 let. Ano. Já pracuji na takovém nekonečném cyklu povídek ze sauny. Ta sauna je jakoby vypravičem těch povídek a tak to pokračuje. Jaroslav Rudiš, můžete mu zatleskat. Děkuji. Tohle je každopádně první povídka. Já chodím do jedné sauny pravidelně v Českém ráji a ve středu vždycky od 6 do 9 se ta pánská sauna z nějakých nám neznámých důvodů stává saunou smíšenou. A skutečně občas tam zabloudí nějaká dívka či žena, někdy i 2, někdy i 3, a tak se to všechno zajímavě rozhodí. Jo? Najednou utnou ty hovory a musíme poslouchat jiné hovory jako minulý týden. A tak zase sedíme v té naší sauně v Českém ráji a potíme naše těla i duše, a protože je středa večer, mohou za námi na návštěvu i ženy, nebo my můžeme na návštěvu k ním do ženské sauny. Dnes je sauna smíšená. A ta dívka, které ještě nebylo 30 a v našem městě snad pracuje v pojišťovně a snad zapomněla, že se v sauně nahoře potí i někdo jiný, my, řekne, ale mně to šlo hezky po pořadě. Začalo to Richardem a skončilo to Richardem. Jsem teďka úplně šťastná. Ten první Richard, to bylo trochu pako. Takový romantik prostě, no já byla tenkrát taky pako, taky blbá, naivní romantička. Ale tenhle Richard je prostě skvělej, normální, dospělej, rozhodnej chlap. Prostě pořádný chlap, rozumíš? Žádnej polochlap jako všichni chlapi dneska. A její, zdá se, nejlepší kamarádka, která se taky ještě nevdala, taky bude 30 a snad je účetní a nevnímá, že v sauně sedíme i my, řekne, a je hezký Richard. Jo, hezký, i když, víš, tak nějak jinak hezký, on je spíš tak jako neklasicky hezký, víš, ale v tom je právě moc hezký, že není klasicky hezký, rozumíš? A je chytrej. No to teda jo, chytrej je, ty vole, ten je chytrej, on rád čte o Hitlerovi, Stalinovi a tak. On o nich všechno ví. A v posteli dobrý. No, sex se podle mě stejně dost přeceňuje. No, to máš pravdu, ale zas bez sexu, že jo? Hele, já už jsem si svý užila a Richard taky. Tohle je náhodou seriózní vztah, my si rozumíme, baví ho filmy, on strašně rád vaří, mě je nádobí, uklízí. Pořád se o mě chce starat, furt mi masíruje záda, pak mi čte ze svých knížek. O Hitlerovi, jo? Hele, to je náhodou strašně zajímavý, o Hitlerovi a Evě Braunový. A furt mě chce hladit. Já už nikoho jiného nehledám. Krásný. Chceme se vzít a mít dítě. Krásný. Ale po měsíci? Já už nechci čekat, víš. Já jsem se načekala dost dlouho. Já jsem tak šťastná, já měla štěstí na Richardy. Moc ti to přeju, že jste se našli. Je hezký si s někým rozumět. Seš moc hodná. Ach jo. Co je? Nic. Já jsem prostě tak šťastná, víš. To je skvělý. Nebo já myslím, že se taky brzy dočkáš nějakého svého Richarda. Jo, to by bylo hezký. Určitě to dopadne, uvidíš. Seš hodná. A jinak... Igor tu povídku už zná, prostě tak. Dobrý, tak... A jinak teda všechno v pohodě, jo. Jo. Ještě tam je jenom furt ten Michal. Michal, ale není to tam ten starý Michal. No je. A kurva. A pak se ty dívky zvednou a jdou se ochladit a my se na sebe podíváme a dlouho je ticho. Než to všechno vstřebáme, hodně dlouhý ticho to je. A nakonec si možná trochu oddychneme, že jsme v sauně zase sami, že se sauna patří jenom nám, mužům. A ten z nás, co dáví data v jedné firmě a potom dávení jezdí denně 70 km na kole, aby se úplně neudávil, a který mu bylo 35, řekne, ty vole, já jsem někdy tak šťastný, že jsem sám. Furt do něčeho investuješ a pak je tam nějaký Michal. Hele, to se radši ujezdím k smrti na kole, ty vole.
A jeho kamarád, co vozí po celé naší zemi, po celé České republice, psí žrádlo, řekne, jo, já už taky šetřím energii, už taky neinvestuju, já už se třikrát s holkou sestěhoval, třikrát jsem smontoval stejnou postel, co jsme si koupili v IKEA, teda já to vždycky koupil, ale víš, co je zajímavý, všechny ty tři holky si vybrali tu samou postel, malm, víš kterou, tu hladkou, s tou hladkou stěnou vzadu, všechny bílou, to je prokletí bílý postele malm. A ten z nás, děkuji. A ten z nás, co dáví data v kanclu, řekne, ale zas to máš dobrý, ne, že kdybys nevozil žrádlo, že můžeš montovat postele, že už to máš v ruce. Radši psí žrádlo, než Michal a postele z IKEA. A ten z nás, co 40 let pracoval v jedné fabrice u soustrů a teďka je v důchodu, řekne, furt se něco děje, chlapi. Mladý Kraus, co je psychiatr, víte který, co jeho fotr byl taky psychiatr, víte který. Co už jeho děda byl psychiatr, víte který, tam dole u autobusáku, tak mladý Kraus byl v sobotu po dlouhý době v sauně a povídal, že jeho fotr ani děda tady u nás v Českým ráji neměli skoro žádnou práci, protože my tady v Českým ráji jsme byli všichni psychicky zdraví, než přišli ty počítače, mobily a internety. To až teď se všichni hroutí a on to musí spravovat. Teďka zrovna měl u sebe 14-letou holku, která se zhroutila, že jí 15 minut nepřišla SMSka. Že ji jako nikdo nemá rád, když ji neodepisuje. No, takový nemoci lidi dneska mají. Lidi dneska hrozně blbnou. A ten z nás, co prodává byty a domy a je často v hlavním městě v Praze, řekne, jo, hele, já ti takhle jedu metrem z Černýho mostu na Můstek a vždycky si vyberu nějakou fešandu mladou a pozoruju a počítám, kolikrát mrkne cestou na mobil. Posledně to bylo 45krát. Ty vole, v metru není ale signál. A ten, co je v důchodu, řekne, lidi dneska hrozně blbnou. Já mobil neměl, nemám, ani mít nebudu. Na co mobil, když máš kamarády, se kterýma můžeš jít do sauny? A ten, co dáví data, řekne, hele, ale teď jsem normálně zjistil, jak můžu být šťastný. Já jsem šťastný, když nám v práci nefunguje internet. To je pro mě chvilka produktivity. Nemám internet, makám. A za hodinu toho nasázím do kompu tolik, co jinde za 8 nebo 12 hodin. Ještě, že šéf je úplný blbec přes kompy, jinak by nás už všechny vyházel. Můj šéf si myslí, že firewall je nějaká hasičská pomůcka proti hašení požáru. A ten, co 40 let pracoval v jedné firmě a teď je v důchodu, řekne, furt se něco děje, chlapi. Známej kamionák zastavil u Bruselu u bouračky v protisměru. Šel těm lidem na pomoc hasičákem. V autě ale byli všichni v pořádku. Tak se poděkovali, usmáli na sebe a on přebíhal zpátky dálnici, jenže byla mlha. Auto ho sejmulo ve 150, stmívalo se a v té mlze ho nemohli najít. Našli ho na svodidlech o 200 metrů dál. Už ho nenastartovali, už si s ním nedám Plzeň. A ten, co vozí po republice psí žrádlo, řekne, no jo, no, ale hele, máš recht, já jsem taky někde rád, když nefunguje Wi-Fi. Ty vole, včera nám to doma spadlo. Nejdřív jsem byl dost naštvaný, co budeš večer dělat, že jo, žádný počítačový hry, ty vole, jak to dohraju, co Facebook, ale normálně jsem si četl knížku. A ten, co dáví data, řekne, jo, já bych ten net normálně cíleně vypínal, aby lidi makali. Nebo aby si odpočinuli, víš, a byli šťastní a četli třeba, nebo spolu povídali. Hele, ale na to by museli přijmout naši politici nějaký internetový zákon. Lidi se dobrovolně neodpojí, že jo. Já vím, o čem mluvím, já jsem odborník, ajťák. A ten z nás, který byl dlouho policajt a teďka pár let pracuje v ochrance, řekne, chlapi, já už zažil všechno. Rokový festivaly i techno. Hlídal jsem v Praze hollywoodský herce, stál se mezi Izraelcema a Palestincema na demonstraci, mezi Ukrajincema a Slovákama, mezi Spartanama a Slávistama. Já jsem hlídal ministra, vykrýval jsem házení vajíček na prezidenta, pár jsem jich dostal. Ale víte, co bylo nejhorší? Pivní slavnosti ve Vrchlabí. A ten, co je v důchodu, řekne, pivo to já si dám, ale tvrdej, to si nedám. Ale pivo to zas jo, každý den tři, ale jenom Plzně. A expert přes psí žrádlo řekne, Vrchlabí, tam znám jednu buchtu, a to jste nikdy neviděli, jak ta otevírá pivo, ona to umí kozama. A jeho kamarád, co dáví data, řekne, to nejde, ne. To teda jde, ti to ukážu na mobilu. Stiskne, cvakne, otevře, má to na Facebooku. Ale to není žádná položenská, jako všechny dneska, to je ještě pořádná ženská. Ta si totiž nemyslí, že se sex přeceňuje, sex se totiž hodně podceňuje, ale komplikovaná je taky. A ten, který pracuje v ochrance, řekne, já nevím, čím to je, ale když jsou ve Vrchlabí pivní slavnosti, vždycky se něco semele.
No to asi ten čerstvej horský krkonošský vzduch, lidi z něj blbnou. A ten, co 40 let pracoval ve firmě, řekne, no, já 20 let piju jenom Plzeň. Jenom jednou v životě jsem si dal jiný pivo a bylo mi tak blbě, že jsem to málem nerozchodil. Skoučil jsem tady v Jičíně v nemocnici na Jipce a manželka chtěla nechat natisknout parte. Život mi zachránila Plzeň, co mi ji tam tajně donesla. No a tak jsem tady dneska s váma, chlapi. A ten, co dá výdata, řekne, a co v tom vrchlabí teda dělají? A ten z ochranky řekne, hele, když se porvou chlapi v pohodě, s tím počítáš, že jo, to srovnáš pivní slavnosti. Ale když se začnou po pivu rvát ženský, co uděláš? Nevím, jak sex, ale ženský, to se dneska teda dost přeceňuje, alespoň ve vrchlabí. Já nevím, když ti vrazí opilá ženská facku, to rozum ještě bere, to srovnáš, že jo. Ale když na tebe zkusí čelíčko, ženská, ne, do vrchlabí mě už nikdy nikdo v životě nedostane. A ten, co 40 let pracoval v jedné fabrice u soustru a teď je v důchodu, řekne, lidi dneska opravdu strašně blbnou. Ale lidi blbli i dřív, a nejen ženský, i chlapi. Já měl v Hradci Králové kamaráda. Ten tam pracoval v hotelu Černigov a nikdy nepil. Ale jednou sám vytáhnul lahev ruský vodky jako protest proti okupaci Československa v roce 1968. Vypili a zmizel. A druhý den v 10 ráno se probudil na lavičce na nádraží v Košicích. Bez prachu, bez dokladů, bez ničeho, jen s adresou nějaký ženský napsaný na lísku z čistírny. Jak se tam dostal, nevěděl. Zpátky si ho předávali průvodčí jako spěšninu. Měl na krku cedulku s nápisem Konečná stanice Hradec Králové. Tak jsem ho vyzvednul na nádraží a on mě poprosil, ať ho odvezu rovnou do léčebny. Proto, chlapi, já tvrdej nepiju, co když ráno skončíš v Košicích. Ale tu ženskou, co mu napsala na lístek svoji adresu, tu si pak vzal. Byla z Vrútek, no to je na trati do Košic, jestli víte. Musel si ji vzít, o 9 měsíců, potom výletu se mu narodil syn. Takže chlapi, bacha na tvrdý alkohol. A ty holky přijdou zpátky do sauny a zase nás nevidí. A ta, co má štěstí na Richardy, řekne, já ti nevím, hele, mám to Michalovi nějak říct s tím Richardem, nebo to mám nějak říct Richardovi s tím Michalem. Nebo mám dělat jakože nic a počkat, co se stane, nebo se mám vyboudnout na Richarda i na Michala a být radši sama. A ta druhá mlčí a jen krčí rameny. A ten z nás, co u nás prodává byty a domy a jezdí do Prahy, se na ně podívá a řekne, a takhle my tady žijem. Tak díky. Děkuji. My tady hodně jakoby nasazujeme trošku vůči tomu internetovému prostředí, ale mě třeba překvapilo, že někdy i z toho digitálního prostředí, z toho počítače, se vám najednou jakoby zjeví jakási hluboká moudrost. Já tady přečtu teda jeden deníkový zápis, který jsem učinil před několika dny. Týká se to programu Excel. Dnes jsem při zavírání jakési excelovské tabulky narazil na zajímavou hlášku. Nevýznamná ztráta věrnosti, psala mi tabulka. Chvíli jsem na to čuměl jak blázen, ale pak jsem klikl na pokračovat. Tam bylo pokračovat a něco jako skončit, nebo zavřít, já nevím. Pokračovat a všechno bylo zas v pohodě. Takže Excel. Igor Malijevský. Hele, Igore, pojďme si udělat jedno selfiečko s diváky, to jsme ještě nikdy neudělali, když je takový ten internetový počítačový večer, že bychom se takhle jako natlemili do toho mobilu. A bude to tvoje selfiečko nebo moje selfiečko? Naše společný, dáme to na to, Facebook divadla. To může být společný selfiečko, existuje? Já nevím, může to být? Může. A tak s váma když všema, že bychom selfiečko, si udělali no, selfiečko. To už bude takový jako... To aurfiečko. To bude to. Ne, tak si uděláme aurfiečko. Pojď k nám a uděláme si s tebou aurfiečko. Jo, to je dobrý, tyjo, to bude lajků, ty vado. Třeba zažvěte nebo zamávejte. No, tři, až řeknu like, tak mávejte, jo. 3, 4, like! Hustý, to je kruto přísný, člověče. Už máš tu mluvu, to je dobrý docela. To takže se, takže jo, díky teda, jo, díky. A teďka www. Neurobeat. Díky.
mně to nedalo. A inspirován kolegy spisovateli, kteří to umí, jsem přesto, že to neumím, tak dobře jsem si vlastně okamžitě teda napsal novej text, který se týká tématu počítač, láska, EKG. Takže první půlka je premiéra rychlotextu a navážu textem, který mám pocit, že s tím souvisí a ten se týká srdečního tepu. Počítač je můj nelítat a líbat, nelíbat, spílat a lískat. Láska a plavat, pálí a líbá. Počítá a sílí, svlíká a kýla, stéblo a síla, víla je v líbí. Milá je v píli, pily a lilie, orchidea, kyrie. Načítá, ani nesčítá, vyčítá, ale nevítá, počítá, ani nedutá, ututlá, ale nehmotná. Převeze, nedveře. Na dveřích ve stržích počítá, ozývá, zívám, já má, milá, můj milý, zavilý, opilý, nevlídný, plynulý, minule, tarantule, vůle a půle a len, sedí a hladí a nejde ven, tylace, depilace, straťce, vraťce, kompilace, celibát, klávesnice, jako tasemnice, hnízdí a vyzní, zdí, zní, milý můj, už nepracuj, duj, hnůj, pluj, radost a dost, počítač je můj. A já jsem, co pohledem, co tělem, co tepu. A já jsem, co pohledem, co tělem, co tepu. Jsem, co tepu. Jsem, co po, co tě, co tepu. Jsem, co po, co tě, co tepu. Jsem, co po, co tě, co tepu. Jsem, co pohledeme, co těleme, co tepu, ten, co tepleme a tepeme zapleten v. Jsem, co pohledeme, co těleme, co tepu, ten, co tepleme a tepeme zapleten v. Den zalepen, den na dost střel, ryba rozstaveným ledem, ryba rozstaveným ledem, kdekoliv kamekoliv minuse, kdekoliv, kdekoliv minu, mimochodem mimo, kdekoliv kamekoliv minuse, mimochodem mimo, ve minutě minu, místo ryba zatavená v letu, ryba zatavená v, ryba zatavená v letu, ryba zatavená v. Lexikon noc kolik je beze pohybu těl, beze jadere prohánět ve nad zemí, se svými blízko, beze pater ve zádech, dechy jejich moc málo blízko nad zemí, se svými rychlo se temi noce beze pohybu požárem postát a tát, téct dobrým, utéct dobrým jazykem, dá daleko vnitř dvě nad sebou, téct ve švu do obou tam, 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 tam. Téct dobrým, utéct dobrým jazykem, dá daleko vnitř dvě nad sebou, téct ve švu do obou tam, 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 tam. Noce ve zádech, kolik dechu bez moce pohybu, málo blízko těl, děl, jaderná zem bez rychlosti, jaderná zem bez. Noce ve zádech, kolik dechu bez moce pohybu, málo blízko těl, děl, jaderná zem bez rychlosti, jaderná zem bez. Téct se to dobrým, utéct se to dobrým jazykem, dál daleko vnitř, dvě nad sebou, téct se to vešvu do obou tam, tam, ta, tam, ta, tam, tam. Téct se to dobrým, utéct se to dobrým jazykem, dál daleko vnitř, dvě nad sebou, téct se to vešvu do obou tam. Tam, to, tam, to, tam, tam. A navíc
jak se mi to tady spojuje, protože jsem si všiml, že povídka ze sauny je o komunikaci, kdy, jak to známe, že už máme pocit, že si s někým rozumíme a ten daný člověk odpoví nějakým úplně jiným způsobem, my najednou zjistíme, že si vůbec třeba nerozumíme, tak si představte, že ten rozhovor, co proběhne tady v tom textu, se může odehrávat i v sauně. Takže skladba se jmenuje Ne a odehrává se pro dnešek v sauně. Ne, my se určitě neznáme, i vaše jméno je mi neznámé. Vaši tvář jsem nikdy neviděl, nikdy jsem o vás ani neslyšel. Ne, my se určitě neznáme, i vaše jméno je mi neznámé. Vaši tvář jsem nikdy neviděl, nikdy jsem o vás ani neslyšel. Tak to se vám moc omlouvám, já se taky špatně znám. Ani já jsem o sobě nikdy neslyšel, ale těšilo mě, no, abych teda asi šel. Ale kam byste chodil, zůstaňte ještě chvíli, když už jsme se tak pěkně seznámili. Zůstaňte ještě chvíli a povězte mi, pane, a jaké teda měla vlasy? Černé, blond či kostkované? A co ústa? Jaká měla ústa? A co oči? Měla vůbec oči? Povězte mi, pane, měla vůbec oči? Byla krásná tak, že i zem se za ní otočila. Měla rudá ústa, jinak byla celá bílá. Ve vlasech sponu nějaký květ na ní byl, nevím přesně. Všechno jsem to zapomněl, když se mi tenkrát políbil. Zem se za ní otočila, měla rudá ústa, jinak byla celá bílá. Ve vlasech sponu nějaký květ na ní byl, nevím přesně. Všechno jsem to zapomněl, když se mi tenkrát políbil. Byla krásná tak, že i zem se za ní otočila, měla rudá ústa, jinak byla celá bílá. Ve vlasech sponu nějaký květ na ní byl, nevím přesně, všechno jsem to zapomněl, když se mi tenkrát políbil. To se pak smála, až mi tekla krev z uší. To se pak smála, až mi tekla krev z uší i z nosu. Ztratil jsem pro ní hlavu, pokud vůbec byla moje. Pokud vůbec byla moje, pokud vůbec byla moje. Jako vždycky přivítal, protože to taky souvisí s dnešním tématem, přivítal bych v sauně Karla Hinka Máchu se svým májem,
který se nikdy nenaučím na spaměť. A v tohé nevzhob sem dvítím stráza v hrmár bombu. V rozlehlých rovinách spí bledé luny svit, kolem hor temnoje, v jezeru hvězdní tmit. Nad jezerem pahorek stojí, na něm se sloup s tím kolo zdvíhá, nad tím se bílá lebka míhá, kolkola duchů dav se rojí, různých to postav zbor se stíhá. V půlnočních ticho je dobách, světýlka bloudí po hrobách a jejich modrá mrtvá zás svítí dnes pozbeného tvář, jenž na stráži, co druzí spí, o vlastní křížek opřený, poslední z pozbených zdedlí. Tu stojí šedý mrak a na něm měsíc složený, strhaný mrtvý stráž se zrak i v pootevřené huby, přes křípené svítí zuby. Teď pravý čas, připravte stán, nepřítra strašný lesů pán, mezi nás bude uveden. Pravý čas, vystup ven, nabudíš život, přijmi hlas. Buď mezi námi, vítej nám, dlouho si tady bydlel sám, jiný tvé místo zaujme zas. Jaké to oudů toužení, chtí opět být jedno jen, jaké to strašné hemžení. Můj nový sen, můj nový sen. Připraven jestit jeho stán, až zítra půlnoc nastane. Vychr nás opět přivane, pak mu buď slavný pohřeb dán. Připraven jestit jeho stán, až zítra půlnoc nastane. Vychr nás opět přivane, pak mu buď slavný pohřeb dán. Zahlým polem leč můj hlas, pohřeb v půlnoční bude často, k pohřbu dá každý mi zjev. Každý mi zjev. Každý mi zjev. Mrtvému rakví budu já, my odbudem pohřební zpěv, pohřební hudbu vychrmá, já bílý příkrov tomu dám, já truchlo roušky obstarám, já černá rouka doručím, rouka i roušky dejte nám. A já vám slzy zapůjčím, pak já rozduji voný dým, já rakev deštěm pokropím, já k tomu věnce uvy, my na rakev je donesem, my drobné svíce ponesem, my drobné svíce ponesem. Já zvonů dutým zbudím hlas, já zatím hrob mu vyry, náhrobkem já ho přikry, my na pohřební přejdem kvas. My na pohřební přejdem kvas. Slavný mu pohřeb připraven, ubledlý měsíc umírá, jitře na brány otvírá.
umírá. Již jeden, slavnýmu pohřeb připraven. Ubledlý měsíc umírá, jitře na brány otvírá. Již jeden, již jeden. Karel Hynek Mácha, děkuje. My bychom taky děkujeme. Krátce rozloučili, VVV pak může pokračovat. My moc děkujeme vám všem, že jste na dnešní večer přišli. Děkujeme také všem našim virtuálním posluchačům. Už to má čtyři lajky. Ano, naše Aurfíčko už má 4 lajky. Aurfíčko, ano, ano. Já jsem tam napsal teda Čumkarta z EKG a je to teda jenom taky zatím na mý stránce. Ale 4 lajky, jo, a jeden komentář dokonce, protože 6 lajků. Tak přečti jeden komentář, no, komentář, šest, no, už nám to narůstá, jo, taky na Twitter už to Jára stačil dát. Ano, Shampus mit Absinth píše, prej Čumkarta normální sebečum. Sebečum, no, sebečum, tak to je taky hezký, že jo, to je vlastně to slovo, co jsme hledali. Sebečum, ano. Sebečum. Takže sebečum, jsme ano, vytvořili ano. Sebečumy. 7 lajků. Takže, kdybyste si chtěli taky vytvořit sebečumy, tak ještě, můžete tady, ještě můžete. My moc děkujeme všem, co tady byli dneska, dnešním hostům. Stanislav Komárek už odběhl za čmeláky. Děkujeme oběma Lubomírům. Luboš Svoboda je tu někde ještě. Je tady ještě, taky možná na baru. Lubomír Tippelt, děkujeme taky. VVV Neurobeat, děkujeme moc. Jo. Já myslím, že ještě by mohl zahrát jeden track, ne? Pojď. Chcete ještě Neurobeat? Jo. Jaroslav Rudiš. Jsme moc rádi tady byli, Igor Malijevský. Těšíme se EKG. V květnu EKG o lásce a květinách. Jo, bude tady hrát skvělá brněnská kapela Květy. Tak se můžete těšit. A teď ještě teda poslední track, VVV Neurobeat. Hezký je to tvoje, Ondřej. Díky moc, že jsi tady byl s náma. Díky. Děkuju tež. Odpočtem. 3. A díky vám. 4. Sebečum. 5. Už. 3. 4.
zpět schovávanou, už schovala si se mi, schovala si se mi. Přestal jsem tě 3-4 hledat, přestal jsem tě 3-4-5 před Mikolou, za Mikolou, kdekoliv. Přestal jsem tě hledat, kdekoliv 3-4-5 se schováš, kdekoliv už se schováš. 3, točí se mi 4, nestratíš, kdekoliv 5 se schováš, ne. Točí se jim nestratíš, ne. Točí se jim nestratíš, ne. Vím, že se budu až na to budu mít, bebe, vím, že se budu až na to budu mít, vím, že se budu až na to budu mít, 3-4-5 mstí. Vím, že se budu až na to budu, bebe, vím, že se budu až na to budu mít, 3-4-5 mstí. Jen ještě nevím komu. A ty myslíš 3-4-5, že budeš ke mně vyjíždíš, 3-4-5, mě uhodíš. A ty myslíš 3-4-5, že budeš ke mně vyjíždíš, 3-4-5, mě uhodíš. A ty myslíš 3-4-5, že budeš ke mně vyjíždíš, 3-4-5, mě uhodíš. A ty myslíš 3-4-5, že budeš ke mně vyjíždíš, 3-4-5, mě uhodíš. Mikolou, uhodil si mě pokrvé, nastavil jsem ti i druhou tvář. Za Mikolou, uhodil si mě po druhé. Teď poznáš, teď poznáš, teď poznáš, teď poznáš, jak škrtí, máš na to zář. Jsem prach a v prachy se obrátím, nemám víru, aspoň nestratím. Moje duše mělká pět, přešel bys přes ní suchou nohou. Jsem prach a v prachy se obrátím, nemám víru, aspoň nestratím. Moje duše mělká pět, přešel bys přes ní suchou nohou. 3-4-5, už 3-4-5. Stačí mi 3-4-5 malý stůl, stačí mi malá místnost, stačí mi malé město. Ty myslíš, stačí mi malý stůl, malá židle, malá místnost, malé město. Stačí mi malý stůl, malá židle, malá místnost, malé město. Vím, že se budu až na to budu mít, ve vím, že se budu až na to budu mít. Vím, že se budu až na to budu mít. Vím. 3-4-5 mstí, 3-4-5 mstí. Až na to budu mít jen 3-4-5, ještě nevím komu. Vím, že se budu až na to budu mít, ve vím, že se budu až na to budu mít. Vím, že se budu až na to budu mít. 3-4-5 mstí. Vím, že se budu až na to budu, vím, že se budu až na to budu, vím, že se budu až na to budu mít. 3-4-5 mstí. Jen nevím komu. A ty myslíš 3-4-5, že budeš ke mně blíž, když 3-4-5 mě uhodíš. A ty myslíš 3-4-5, že budeš ke mně blíž, když 3-4-5 mě uhodíš. A ty myslíš 3-4-5, že budeš ke mně blíž, když 3-4-5 mě uhodíš. A ty myslíš 3-4-5, že budeš ke mně blíž, když 3-4-5 mě uhodíš. Mě uhodíš. Děkujeme moc, mějte pěkný večer a děkuje i naše zpěvačka virtuální momentálně, děkuje z postele. Díky moc. VVV Neurobí, díky moc. 24 lajků, díky taky vám. Hezký večer, hezký zbytek života, ahoj.